Dobrý večer. Já vás vítám jménem Unie na 22. semináři, který se tentokrát bude týkat budoucnosti knížky a knižní grafické úpravy. Předem několik upozornění nebo technických věcí. Stále se platí předem. Pokud jste někdo nezaplatil a proklouzl jste, tak vás poprosím, jestli byste pak učinili dodatečně. Jsme v novém prostoru, protože nám to umožňuje nezávislost na lidech, kteří pracují v hubu, to znamená, že nemusíme čekat, až odejde ten poslední, abychom připravili židle. Ale stále máme možnost tam jít, to znamená, kdybychom tušili, že vás bude tolik, kolik vás přijde, tak jsme asi zůstali v té větší místnosti, tak příště to zkusíme lépe promyslet dopředu. Co se týče seminářů, tak máme už téma na příští seminář, bude se týkat sign-makingu a datum se brzy dozvíte na stránkách Unie grafického designu nebo na typo.cz nebo na jiných webech, které informují o našich seminářích. Důležitá věc, další technická k dnešní akci, my budeme rádi, pakliže se zapojíte do debaty, budete-li chtít komentovat nebo oponovat našim názorům, tak budeme velmi rádi. Ale vzhledem k tomu, že se seminář zaznamenává a bude časem k dispozici na internetu, tak potřebujeme, abyste mluvili na mikrofon. Nejde o to, že my vás uslyšíme, když nebudete mluvit na mikrofon, ale ten záznam, váš hlas se pak nedostane na ten záznam. Takže buďte tak hodní a počkejte, než k vám doputuje mikrofon a mluvte prosím na ten mikrofon. A mikrofon vracejte až poté, co dodebatujete, abyste třeba poslední otázku nekřičeli už zase do pléna, protože pak na té nahrávce je ticho a vypadá to divně. To je asi všechno z mé strany, představím vám hosty. Já jsem původně chtěl pozvat jenom Martina Pecinu, protože si vážím jeho práce knižního úpravce a doufal jsem, že nám představí svoji práci, ale Martin to zatvrzel, odmítá už několik let. Takže jsme ho sem donutili takovou lstí přijet, že jsme se rozhodli, že uděláme debatu na téma knižní design a že Martin nebude hlavní hrdina, ale že bude pouze jeden z obyčejných řečníků. Takže jsem rád, že nakonec to takhle dopadlo. Martin Pecina je knižní úpravce z Brna, možná znáte jeho knížky. Já, když jsem byl letos na dovolený, tak jsem si prohlížel beletry, kterou jsem si sebou vzal a zjistil jsem, že snad všechny byly od tebe upravený graficky. Filip Tomáš vede nakladatelství Akropolis, má zkušenosti s řadou grafických designérů, se kterými spolupracuje a jeho knížky získaly, tuším, že několikrát ocenění v soutěži Nejkrásnější česká knížka. Jakub Krč je jeden z redaktorů časopisu Typo a taky grafický designer nebo úpravce nebo knižní designer a sazeč. A já jsem Filip Blažek a zabývám se taky grafickým designem a jsem redaktorem časopisu Typo. A jsem společně s Jakubem, jsme myslím jedni ze zakládajících členů Unie grafického designu. Tak já myslím, že na úvod to stačí. To, co tady běží za náma, je slideshow z naší práce, ukázky, ty si Jakube přines taky nějaký ukázky tam, takže je to takový slideshow z knížek, který jsme dělali, buď já, anebo Martin, tak to tady tak za náma poběží. Tak děkuju Filipovi za úvodní slovo. Já bych to rovnou rozjel. My jsme si připravili řadu otázek, neslibuju, že na všechny dojde, a začneme takovou schválně úplně nejobecnější, aby jsme od ní mohli rychle utíct, protože se na ní špatně odpovídá. A je to otázka trendů. Všecko je dneska trendy a je otázka, jestli v knižním designu jsou nějaké trendy. Samozřejmě i otázka, jestli knižní design je trendy dneska. To je otázka. Já bych asi poprosil Martina, aby to načal, protože on je tady za profíka v téhle oblasti. No, to je, jak jsi správně řekl, jedna z nejsložitějších otázek. Já mám pocit, že trendů je celá řada. Na rozdíl od minulosti, kdy existovalo cosi jako styly a slohy a podobně, které trvaly prostě 100 let nebo 150 let, tak postupně se délka těch různých stylů a slohů začala zkracovat a zkracovat, až ve 20. století v podstatě to vymizelo. Takže existuje spousta takových vlastně jako trendů, které jsou dočasné, ale které se vzájemně mísí nebo jsou protichůdné a podobně. Čili já nevidím nic, co by bylo jednoznačně dominující, žádný takový podobný trend. A myslím si, že speciálně u té knižní grafiky
v podstatě taková ta modernost nebo módnost je většinou na škodu, protože knížky jsou hodně specifická oblast grafického designu. Jsou to knížky, většinou máme v knihovně několik desetiletí, nebo aspoň někteří z nás, kupujeme si staré knížky v antikvariátech a podobně. A tam veškeré takové ty snahy o jakousi modernost nebo o trendovost vyznívají po čase, mám pocit, směšně. Takže pokud se knižní grafika nějakým způsobem vyvíjí, tak mám pocit, že velice pomalu. Ano, používají se tam nová písma, ale jsou to zase jakési parafráze na to, co vzniklo v minulosti, v renesanci a podobně. Takže přestože já používám třeba několik nových písem nebo snažím se rozšiřovat tu svoji fontotéku, tak jsem zjistil, že dokola používám 4-5 písem, která se mi osvědčila a občas je obměním nějakým způsobem nebo začnu používat nové písmo, které se snažím vytěžit. Jenom technicky budeme používat jenom tenhle mikrofon, protože je potřeba z nějakých technických důvodů používat tady za stolem tenhle černý mikrofon. Chceš tomu, Filipe, něco dodat? Tak já navážu na těch 4 minuty ticha, které budou na tom záznamu. A já si myslím, nebo rozdělil bych to, já si myslím, že ty slohy jdou prostě určovat vlastně vždycky až s nějakým odstupem a zpětně. A abych teda neopakoval, tak bych doplnil, že trendy možná vnímám u některých, u volby těch grafiků, těch úpravců. Když se třeba podíváme na tu zmiňovanou soutěž o nejkrásnější českou knihu, tak tam vlastně vidíme, že se třeba opakuje určitý okruh jmen a myslím si, že vlastně někteří nakladatelé vyloženě i se snaží spolupracovat s některými grafiky ad usum toho, aby prostě ta knížka našla tu cestu třeba k ocenění nebo do světa. A v jiném slova smyslu trend vnímám právě teda ty elektronické knihy, ke kterým se určitě dostaneme. A tam si myslím, že vlastně je to trend i pro nakladatele v tom smyslu, že vlastně všichni sledují, aby nám neujel vlak, abychom to uměli nebo věděli, o co jde. Přitom to vlastně v Čechách podle mě zatím vůbec není rentabilní biznis. Přesto, Martine, když se podívám na tvoji práci, tak mám pocit, že má určitý společný jmenovatel knížky, který děláš. Takže tam vidím určitý styl. Nemusím tomu říkat trend, ale zajímalo by mě, jak se stavíš k tomu, když má grafický nebo knižní úpravce rukopis vlastní. Je to dobře, nebo je to jakoby na škodu té věci? Poslední dobou nad tím dost často přemýšlím, jestli je to spíš na škodu, nebo jestli je to výhoda. A myslím, že to je čistě individuální záležitost. Oba přístupy mají svoje výhody a nevýhody. Pokud někdo má něco jako svůj vlastní styl, to není trend, je to prostě nějaký individuální program, tak pro nakladatele nebo pro lidi, kteří si ty jeho knížky, v uvozovkách jeho knížky kupují, tak je to jakási záruka, že budou mít nějakou úroveň kvality a řekněme výtvarného vyjádření. Na druhou stranu vás začne po čase někdo osočovat z toho, že se opakujete, že to děláte pořád stejným způsobem a podobně. A potom je opačný extrém, je spousta designérů, kteří v podstatě ke každému projektu přistupují úplně jinak a jsou nečitelní a nevyzpytatelní. A taky je to někdy dobře, protože vlastně přinášejí nové podněty a pro toho nakladatele ku příkladu nebo pro ty čtenáře, pokud zůstaneme u knižní grafiky, to může být vlastně dobrodružné sledovat tady tyto proměny. Já osobně jsem spíše typově, ne, že bych si to zvolil, ten, který dělá vlastně ty projekty v určitém podobném duchu, ale myslím si, že ten opačný přístup je naprosto v pořádku. Já bych se ještě zeptal na jednu věc, která s těma trendama souvisí, a to je vliv zahraničí. Jestli Martin jako úpravce a grafik sleduje trendy ze zahraničí a jestli třeba někdy někoho napodobil, a podobně jak nakladatel, jestli nakladatel se obrací pouze ke kroužku českých nakladatelů a sleduje je, anebo jestli se kouká i za hranice a snaží se třeba udělat něco jinak po vzoru zahraničí.
Tak nakladatel z mé vlastní zkušenosti se dívá na to, co se děje v zahraničí, ale ne nějak systematicky. Oni většinou ty knihy v zahraniční hodnotí tím způsobem, že se jim na nějakém veletrhu dostane ediční plán do ruky, tam si prohlížejí ty svazky a tam teda dost často se rozhodují, co by mohlo být zajímavé pro ten náš trh. A říkají, přijdou za mnou a řeknou, to je krásná knižní obálka, my bychom chtěli něco takového. Já jim řeknu, že to nedělám. A co se týká toho mého přístupu k tomu, tak já se vlastně moc neohlížím na zahraničí. Já samozřejmě vstřebávám nějaké podněty, ale že bych to dělal způsobem systematickým, že bych skutečně chodil na ty různé inspirační blogy, a nebo že bych nějak významně sledoval ty katalogy designu, knižní grafiky, že bych si kupoval ty knížky, tak to ne, spíš tak náhodně se k tomu dostávám. A mám možná pár lidí, kteří mě zajímají v oblasti české grafiky, tak ty sleduju nějak stabilně, ale v zahraničí téměř nikoho takového nemám a vlastně ani se nesnažím něco takového hledat, spíše rozvíjet ten svůj vlastní program. Jsem asi omezený, mám málo podnětů, ale nějak mi to asi vyhovuje. A jak to máte vy, pánové? Ale přeskočili jsme ještě pana Tomáše, jestli nechce k tomuhle tématu něco. Tak pro mě jednoznačně ty zahraniční knižní veletrhy byly vždycky určitou inspirací, hlavně teda po té technické stránce. Jsem se díval, jaký jsou použitý materiály, tiskové techniky, dokončující zpracování. A velice často jsem si říkal, no to mi v Čechách ale nikdo nevyrobí, to bych musel vyrábět v Německu, v Itálii, to se nedoplatím. Takže zůstalo prostě jenom u té inspirace. No. Já než to předám Filipovi, tak řeknu za sebe, že sice jsem vědomě asi nikoho neobšlehnul, ale už mě několikrát inspirovala nikoli v grafika, ale poligrafie. Řekl jsem si, tohle je krása, to je výzva, to musím co nejdřív taky zkusit udělat. Nějakou věc, která se běžně nedělá, něco, co je za hranicí té omyvatelné V2 a V8 s přebalem. A to je pak docela hezká práce, že člověk začne jakoby úplně jinak přemýšlet. Já jsem přišel na takový trik, který tady prozradím, který jsem vždycky používal v komunikaci se studenty, kteří si nevěděli rady s nějakým úkolem. Dělali třeba logo nebo knižní úpravu nebo plagát a byli naprosto bezradní a nedokázali se hnout z místa. Tak jsem jim poradil, vyberte si plagát, který se vám líbí a udělejte tu nejsprostší kopii. Prostě úplně ukradněte ten design tak, jak je a udělejte co nejlepší, nejvěrnější kopii toho designu. A ono samozřejmě, když to začnete dělat, tak zjistíte, že ten váš třeba nadpis je delší, takže to musíte upravit a ono vás to nastartuje. Ono vám to otevře nějaký, ono vám to nastartuje nějaký kreativní proces a už při té tvorbě, při tom prach s prostým kopírování začínáte experimentovat s barvou, s písmem a většinou nezůstane, nebo nikdy nezůstane kámen na kameni, prostě udělám nakonec úplně něco novýho. Takže tohle je pro mě docela cesta, že když dejdu nějakou knižní obálku, tak začínám úplně s prostou kopií, když si nevím rady a nechávám to na sobě působit a jedu dál a jedu dál a jedu dál. Já teda navážu jenom na to, co říkal Jakub, že v podstatě, co se týče toho poligrafického zpracování, tak tam se taky snažím nějak inspirovat, protože člověk si nedokáže spoustu těch věcí představit, nebo si dokáže představit, ale neví, jak by se to technicky dalo udělat, takže občas si kupuju knížky jenom proto, že jsou zajímavě poligraficky zpracované, ani ne tak z hlediska grafické úpravy nebo typografické úpravy, ale ty poligrafické špeky, na to se dívám a potom přemýšlím, jestli v tom našem prostředí by se to dalo nějakým způsobem udělat. Ono se to většinou udělat dá, ale je to drahé, ale někdy se dá vymyslet kompromis, nebo někdy jsou prostě typy zakázek, kde se taková zkušenost dá zúročit jednou za pár let třeba. Tak já využiju toho, co říkal Filip, jako oslího můstku. Máme tady studenta, který obprásknul úspěšně plakát, zjistil, že ho to baví, že mu to jde. A chce se něco naučit dál, chce to umět. Kde má dneska u nás šanci se něco takového naučit? To znamená, kdo chce být pecinou číslo 2, jak to má udělat? A neber to osobně, Martine. To nevím, já na tohle nehraju. Jo. Myslím si, že každý si musí zvolit nějakou svoji vlastní cestu, rozhodnout se, co chce vlastně dělat konkrétně. A i když je spousta lidí, kteří se věnují třeba knižní grafice, asi není taková spousta jako lidí, co dělají loga, nebo aspoň se tím chtějí živit, tak stejně každý tíhne k jinému typu zakázek trochu, k jinému způsobu zpracování a podobně.
Ale abych se vrátil k tomu učení a vzdělávání, tak zcela evidentně u nás existuje poměrně hodně středních škol a i určité množství vysokých škol, kde se vyučuje grafický design. Knižní grafika ale je trochu na okraji zájmu. Aspoň jsem si nevšiml na těch školách, kde jsem měl možnost aspoň chvíli být nebo se potkat s nějakými studenty nebo tam studovat, že by se tam nějak výrazně věnovali knižní grafice a typografii. To je možná výjimka, akorát tady v Šupka v Praze, jinde se to dělá jako něco navíc, je to takový jeden úkol v rámci šestiletého studia, možná někteří studenti, kteří o to mají větší zájem, tak udělají těch knížek víc, ale nějak dlouhodobě se nic podobného nevyučuje, což si myslím, že je dost velká škoda, protože kniha je velmi komplexní grafická záležitost, kde člověk využije spoustu poznatků o úpravě písma, o volbě písma, kombinování a podobně. A je to jeden ze základních stavebních kamenů veškerého ostatního designu. Takže někdy mě překvapuje, že se řeší spousta úkolů typu vizuální styly, anebo třeba i časopisy. A časopis z mého pohledu je vlastně jakási nadstavba té knihy. Pokud mám jednoduchou beletristickou knížku, tak má nějakou relativně jednoduchou strukturu, některé jsou maličko složitější, ale časopis je ještě komplexnější, složitější záležitost a přijde mi absurdní navrhovat časopis bez toho, aniž bych byl schopen navrhnout a potažmo třeba i vysázet nějakou jednodušší knížku. No, mně se osvědčilo ve studiu něco, čemu se dá říct institut externisty nebo nájemného pracovníka, kdy vezmu studenta na týden, na 14 dní, na 3 týdny. Já mu něco dám z toho, co umím, a on zase odvede spoustu černé práce zadarmo. Je to takový výborný obchod, který toho člověka možná naučí v něčem víc, než by se dozvěděl na semináři, protože přece jenom ta běžná praxe je trošku jiná, než jak je to ve škole. Já mám obavu, že, jak říká Martin, že to se opravdu ty knížky nikde neučí, protože když se jde člověk podívat na klauzury a je to knížka, tak je to vždycky nějaký umělecký objekt a ta sazba, to písmo, tam tvoří naprosto nezásadní část, je to takový doplněk a ještě navíc to často bývá úplně katastrofálně vysázený se spoustou pravopisných a typografických chyb a ty projekty byly dost otřesný. Takže já se obávám, že tady skutečně není žádná instituce, kde by se člověk mohl naučit dobře sázet knížky nebo dobře graficky upravovat knížky. Jestli máte nějakou zkušenost s tímhle, nebo jestli jste absolvovali třeba kurz, kde vás naučili sázet nebo dělat knížky, tak se přihlašte, ať se poučíme. A vůbec nebojte se nám vstupovat do diskuse. Honza tady stojí s mikrofony a je připravený. Takže co má dělat takový člověk, kromě toho, že se přihlásí k Jakubovi a bude se učit s výměnou za sázení korektur nebo dělání korektur u vás? Získat vaše know-how. Velmi krátce, může se přihlásit taky k tobě do studia třeba, a vy mu tam nějakou práci dáte. Jako třeba prázdninová brigáda, mně to přijde ideální. Jo? Dovedu si představit za 2-3 měsíce prázdnin, které mají studenti, se můžou naučit spoustu velmi užitečných věcí. Já jsem před rokem a půl asi měl takový seminář vlastně typografie a knižní grafiky na FAVu v Brně, ale byl jsem jediný asi, kdo tam někdy něco takového dělal, což bylo vidět, že ti studenti vlastně jsou úplně nepolíbení, ale měli jsme to 2 semestry a skutečně oni tam vyprodukovali nějaké knihy a mám pocit, že se tam naučili spoustu věcí, o kterých vůbec netušili, že existují. Já bych tomu chtěl říct ještě jednu věc, nebo dvě věci. Jednak já chápu, že se do toho asi nikdo nehrne, protože ono je to docela těžký vymýšlet u tak malý věci, jako je knížka černobíle tištěná s pevně danými pravidlama, sazební obrazec, číslo stránky a tak dál, furt něco novýho, takže to asi není úplně atraktivní a mám pocit, že se toho řada studentů dělat nechce, že to nezajímá. Já jsem se taky setkal s tím mnohokrát, že se na mě obrátilo nějaký renomovaný grafický studio a řeklo mi, hele, my jsme ještě v životě nedělali knížku, potřebujeme poradit, jak se řetězí rámečky, jo? Jak se dělají poznámky pod čarou. A já to chápu, prostě dělají corporate identity a nedělají knížku. Jo? A pak zkusí první knížku, je to průšvih, protože dělají to strašlivě dlouho, řeknou si za to strašlivý peníze, protože nemají to naše know-how, kdy my uděláme knížku poměrně rychle. A ekonomicky výhodně, protože s tím máme zkušenosti.
ale tu druhou věc jsem zapomněl, takže... Tak já řeknu tu druhou věc, co jsi zapomněl. Ono to má ještě druhou stránku mince a to je vlastně, jak se ten začínající grafik může k té práci dostat. Já sám vím, že je vlastně těžký, když má člověk studio dlouhý léta, tak má své zavedený klienty, občas jde na nějaký konkurs, který vyhraje nebo prohraje, ale vlastně pořád ta práce se točí. Ale vem si, že jsi třeba něco naučil samostudiem, praxí, školou a teď se chceš živit knížkou a obcházíš nakladatele a všichni mají už ty svoje zavedené studia nebo mají svojího interního, se kterým pravidelně spolupracují. A je otázka, jestli nakladatel vůbec dneska vezme studenta, který sice umí sázet, ale zatím toho moc nevysázel. Vezme? No tak na 3 týdny zdarma asi jo. No, je to určitě spíš pravda to, co říkáte, no, ty zavedený spolupracovníky, na který je spolek člověk opouštět nechce a potvrzuju to, co říkal Filip, občas jsem třeba spolupracoval s grafiky, který přesně říkali, my si chceme udělat knížku, uděláme to klidně i zadarmo, nebo to, ale přesně jsme potom naráželi na to, že jim chyběly, ten nápad třeba byl dobrý, ale chyběly jim základní znalosti sazby. A zase třeba je na to, já už potom nejsem ani zvyklý si to s nima vysvětlovat, protože když spolupracuju třeba tady s pány po pravici, tak vím, že prostě to je všechno vyřešeno, ošetřeno. No jo, tohle je ale bolestivá otázka, protože pokud jde o sazbu knížek, tak tam se i v úzovkách docela málo platí, když to člověk převede na peníze, tak z jedné knížky za rok zkrátka člověk nevyžije. A z brigád, které k tomu jsou, takže dokud ty nakladatelé třeba nedají šanci víc těm mladším, těžko říct, ale já to svedu teda na obecnější otázku spolupráce toho nakladatele vůbec z grafiky. Podle jakého klíče funguje? Vy jste vlastně exemplární ukázkou takových protikladných stylů. Martin v podstatě upraví všechno, co vydá nakladatelství host, to znamená, jakoby nakladatel má dneska šťastně jednoho grafika, jež rukou skoro všechno projde. A naopak nakladatelství Akropolis, pokud vím, tak spolupracuje s celou řadou grafiků. A když se člověk podívá na ediční plán hostu, tak vlastně vidí ten jednotný styl. Když se podívá na ediční plán Akropole, tak vidí jednotný styl v tématech těch knížek nebo podobný výběr v tématech knížek, ale úplně odlišný styl, pokud jde o grafickou úpravu. Každá ta knížka vlastně vypadá jinak, některá třeba líp nebo hůř, když se na to podívá odborník. Co z toho je dobrá cesta? Nebo jsou obě správný? Já to jenom uvedu trošku na pravou míru. Je pravda, že dělám hodně knížek pro ten host, ale zase nedělám úplně všechny. Dělám pro ně možná tak 60% produkce. Tam je ještě designér starší, který se jmenuje Boris Mysliveček a který tam si jede některé svoje knižní série a občas tam do toho vstoupí ještě někdo další. Ale myslím si, že pro nakladatele obecně je to spíš výhodnější mít třeba 2 nebo 3 lidi, kteří mu udělají jakousi tvář toho nakladatelství. Jo. V okamžiku, kdy to je příliš rozmanité, tak to může být spíše na škodu, pokud se bavíme o nakladatelství klasického střihu, které nedělá třeba výtvarné publikace, protože dobře víme, že jsou nakladatelé, jako je třeba Baobab, kteří mají jako vyloženě autorské záležitosti a tam samozřejmě je to obrovská výhoda. Mít rozmanité styly a více designérů a podobně. Nevím, co víc bych k tomu řekl. Tak já jsem si v duchu mezi tím počítal, kolik vlastně teda ta naše pestrá stáj grafiků čítá, ale já si myslím, že jsou to tak stabilně 4-5 lidí, což mi nepřijde nějak roztříštěně mnoho na to, že právě teda i charakter těch knížek je sice z bohemistického ranku většinou, ale rozdílný. Samozřejmě něco jiného jsou ediční řady a něco jiného jsou potom teda ty svazky vydávané mimo. Důležitý je si taky uvědomit, že vlastně i ten nakladatel je leckdy určitým mediátorem, teda zase, tak jak tady padlo, že je to komplexní projekt vlastně vydání knížky, tak že je určitým mediátorem zase ve vztahu k autorům nebo editorům a že kolikrát vlastně najít nějakou harmonii mezi teda těma všema lidma, kteří se na tom podílejí, není úplně jednoduchý a tak. A dá se říct, že třeba vybíráte grafika podle tématu, že prostě tahle knížka je jakoby dělaná na tohohle z toho grafika?
Určitě jo, tak protože samozřejmě i při té volbě toho grafika vycházím jednak teda z té minulé spolupráce, jednak teda si taky sleduju zase, co ty, kteří autoři dělají, takže přemýšlím tak jakoby typově, co by komu bylo blízký a samozřejmě právě i teda obsahově, protože pro mě třeba dobrý grafik je ten, který té knižce přistupuje s určitou znalostí, že si ji přečte třeba, že má tomu i jiný porozumění, než že je to pro něj nějaká strukturní záležitost, když musí upravit prostě několik druhů titulků, rejstřík, obsah a tím to pro něj končí. Takže přistupuji k tomu takhle obsahově. Myslíte si, že to jde, aby ten grafik přečetl ty knížky, zvláště v případě, že jich dělá více třeba? A co je ještě podstatnější, že dost často ve chvíli, kdy se připravuje ta kniha, kdy se dělá nějaká obálka třeba do edičního plánu, anebo kdy se připravuje sazba té knížky, tak mně se stává, že velice často neexistuje vůbec kompletní rukopis, anebo neexistuje kompletní překlad. Takže to ani vlastně jako nejde upravit. A když si představím, že bych měl každou knížku číst a některé z nich jsou trilogie a každá má 500 stránek, tak by mě zajímalo, jestli jste ochotný mi zaplatit za ten čas, co já budu ležet v posteli a číst. No tak uvidíme, to se pak domluvíme v zákulisí. Ne, ale obecně, já mám docela rád, když jakoby splývá právě ta role grafika a sazeče. A myslím si, že při té sazbě už to teda k tomu čtení, tedy nějakému prostě horizontálně vertikálnímu sledování má mnohem blíž. A vím, že třeba pan Vlček mi vždycky sdělí svůj velice erudovaný názor na knihu, nebo mě upozorní třeba i na nějaké chyby, prohřešky, nebo nelogičnosti v té struktuře, protože ne vždycky je všechno hotovo, když jde do sazby, tak jak by mělo. Takže já si myslím, že ano, a obecně i třeba, když se podíváme do minulosti k té kovové sazbě, tak sazeči byli vlastně jedni z nejsečtělejších lidí. Já mám takový dotaz, když vzniká obálka, sazba knihy, jak moc se to konzultuje s autorem té knihy? Tak já odpovím za nakladatele. Myslím si, že existují obecně dva trendy, buď vůbec, což je třeba cesta, kterou se já nevydávám. Byť toho někdy i lituju, protože se přesně potom dostávám do úzkých, ale já se snažím, aby právě ta výsledná knížka byla tak, že prostě jak ten grafik, tak ten autor nebo editor jsou s tím spokojení a domluví se. Ale leckdy teda opravdu je to potom takovej tenkej led, na kterým se pohybuju a není člověk ten, aby se zavděčil všem, takže někdy to není jednoduché. Děkuji. Já musím říct za sebe, že je to dost nešťastná situace, když máte třeba nějakou edici, která má danou grafickou úpravu a pak do toho pak redakce nám zavolá, my jsme, máme takovou autorku, ona nás strašně prosila, jestli bychom nemohli jí vyhovět a ona tu obálku chce růžovou nebo jakoukoliv jinou. Jo. To jsou strašlivé situace a vždycky mě naštve vydavatel, který je měkký a který přistoupí na diktování si podmínek ze strany někoho, kdo ani ze smlouvy nemá právo. Ano, jsou situace, kdy dokonce i ve smlouvě byly nějaký dodatek, že ten autor se podívá na grafickou úpravu té knížky a bude ji schvalovat, tak to je jiná situace. A za určitých případů to dokonce respektuju. Ale jednou si pamatuju si strašlivou situaci, dělali jsme knížku, kterou napsal profesor Bělohradský, k tomu obálku maloval nějaký malíř a ten přišel k nám do studia a skončilo to strašlivou hádkou, kde jsme na sebe asi 15 minut řvali. On nám nadával do prasat a diletantů. A celý to šlo o to, že my jsme tomu malířovi nechtěli změnit proporce jeho obrazu, ale jemu to bylo ukradený. On říká, tak to natáhněte 80%, to nejde. Ale my jsme totiž ze začátku netušili, že to je jeho dílo. Jo? Takže to celé bylo taky, že jsme nechtěli przniť nějaký obraz. Strašlivá situace. Takže já, abych zodpověděl za vaši otázku, myslím, že to je dost nešťastný, pokud není předem daná role, kdo do toho bude mluvit.
Pokud je předem domluveno, že to bude řešit redakce nebo autor, tak je to v pořádku, ale v případě jiným je to průšvih. Já bych to jenom spojil ještě s tou otázkou, jestli čteme nebo nečteme, jestli číst nebo nečíst ty knížky, co upravujeme a sázíme. Já si myslím, že přečíst to nejde, ale třeba u beletrie je to docela dobrá cesta, protože u odborné literatury vám stačí víceméně svodka, kde se vám řekne, co tam je důležitý, na čem to postavit, co je klíčový téma, který je potřeba prodat, vypíchnout, a už máte jakýsi podnět, jakýsi jízdní řád, který se na tom podnětu dá vystavět. U beletrie podle názvu často nepoznáte, o čem to je, tak tam je nutné se do toho buď začíst, anebo zkrátka požádat někoho, kdo už to četl, anebo si udělat nějaký kontext, vygooglovat, udělat si rešerše, přečíst si kritiky a na tom potom vystavět svůj nějaký vlastní přístup ke knížce. A ten autor podle mě může být součást téhle z té rešerše, toho kontextu. Je to jeden z hlasů, který si vyslechnete. Ale autor podle mě nemá právo na to rozhodovat o grafické úpravě. Není to jeho parketa, nemá v tom vzdělání, je v tom diletant. To je stejné, jako kdybyste přišli za českým spisovatelem a řekli, je to moc dlouhý, škrtneme 5. a 7. kapitolu, jo? Ono to i kdyby vyjde na archy. Poslal by vás k čertu takovýhle spisovatel, ale je to vlastně úplně stejná situace. Laik, diletant radí odborníkovi, jak to má udělat. Jenom na základě toho, že on napsal text, ale to přece nic neznamená. Text napsal, tomu nikdo nebere, ale obálka je zkrátka něco jiného. Plus se tam přidává ještě ekonomický kalkul. Ta obálka, kromě toho, že má nějakým způsobem vyjadřovat ducha knížky, prodávat jí tematicky, tak ji musí prodávat taky, ale finančně, že jo? Tak určitě ano, mně šlo, nebo vypíchl bych to slovo, který jsem říkal, harmonie. Snažím se prostě, aby to nebylo proti srsti. Zase respektuju to, že autor psal tu knihu třeba leckdy mnoho let, že to prostě vnímá to jako svoje dítě, tudíž prostě mu ho odít a posloužit mu úplně jinak, než protichůdně, než třeba má základní představu nebo nějakou intenci, no. No, já se s tím setkávám poměrně často. Nedokážu to nějak kvantifikovat, že se autoři vyjadřují k těm knížkám. Když dělám českou literaturu, tak tam je to na snadě, tam všichni žijící autoři se k tomu vyjadřují a ti nežijící zase mají ty pozůstalé, jo? Takže to je docela problém. Žijící autor je jenom jeden, to je výhoda, kdežto pozůstalých je vždycky 5 nebo 10. A oni mají dost protichůdné názory na to, jak by to mělo vypadat. Teď nakladatel má taky jiný názor, jak by to mělo vypadat. A v některých případech zase u zahraničních knížek překladatel má nějaký názor, jak by to mělo vypadat. Takže do toho vstupuje strašně moc lidí a kdybych byl větší tvrďák, než jsem, tak bych je vůbec neposlouchal a úplně je ignoroval. Což by bylo dobré v případě, že by ten nakladatel řekl, že mám volnou ruku a že se na ně nebude ohlížet. Nakladatel je ten, kdo by měl rozhodnout o tom, jak ta knížka bude vypadat, aspoň nějak rámcově, ne, že bude říkat, že má být zelená nebo modrá, ale má člověka, který je zodpovědný za tu grafickou úpravu a má jeho důvěru. Často se dostávám do situací, že nekomunikujeme do zahraničí přímo s autorem, ale s nějakým jeho agentem, který zprostředkovává nějaké informace o tom, co by tam chtěl autor a podobně. A to jsou nekonečné vleklé spory a nikdy to nevede k dobrému výsledku. Takže u těch českých knížek jednoznačně se snažím s těmi autory trochu komunikovat a udělat to tak, aby všechny strany byly spokojené, ale samozřejmě mám určité hranice, které nechci překračovat. Určitě, no, tak já zmíním jméno Petra Krejska, který třeba vlastně nejde nikdy na ruku tomu autorovi, považuje to za takový punkový způsob ber nebo neber, prostě takhle jsem to navrhl a nepohnu s tím ani opí. Ale samozřejmě ten nakladatel je v trošku jiný roli, pokud, nebo většinou třeba stojí o to, aby ten autor u něj vydal i další knihu, takže pokud prostě ten autor nebude spokojený s tímto způsobem nebo designem, někdy o to nestojí. Tak nebo jsou to úskalí typu různých grantů. Já třeba tím, že dělám hodně ty bohemistické věci, tak jsou třeba financovaný prostě z univerzity, z akademie věd a ono se těžko tento punkový způsob uplatňuje s někým, kdo vám na to dává větší část peněz nebo prostředků. Takže i třeba odtud pramení ta snaha prostě v tom najít nějaký konsenzus.
No možná bychom i my grafici mohli být punkovější. Já jsem si nedávno v hospodě vylejval srdce jedné kamarádce, která je mediátorka partnerských vztahů, jejich krizí. A zrovna to byl případ, kdy jsem nadával na jednoho nakladatele nejmenovaného, který mě nutil předělávat obálku. A ona říkala, díky, je to přece jednoduchý, tak to udělejte tak, aby každý byl spokojený. Máte knížku vázanou, ta má přebal, tak ať jsou tam ty přebaly tři, jeden bude nakladatelský, jeden bude autorský a jeden bude grafika. A já jsem si v tu chvíli říkal, jako to je blbost, ale v zápětí jsem si říkal, dík, to je vlastně hrozně geniální. A chtěl bych udělat co nejdřív takovouhle knížku, kde zkrátka budou tři svlíkací obálky, dvě budou hnusný, ta nakladatelská a ta autorská, a jedna bude krásná, ta moje. Ta bude klidně vevnitř, bude nejspodnější, ale on se k ní někdo dosvlíká. Teď od toho vlastně máme přebal a pod tím potah, tak se můžeš vyřádit na potahu. A udělat přebal z nějakého průklepáku, aby se rychle poškodil. Filipe, já mám na tebe jeden dotaz, který je možná i trošku osobní. Ty jsi říkal, že si vybíráš grafiky třeba podle toho, co dělají. Jak vlastně si vybereš grafika spolu ke spolupráci? Jak jsi třeba přišel ke mně? Já už si to nepamatuju. Nebo jak jsi začal spolupracovat s Lacertou? Nebo s redesignem třeba? Jo? Kde je ten moment, který tě donutí zvednout telefon a oslovit je? No, pravda je, že vlastně asi pouze v tvým případě jsem šel vyloženě k někomu, koho jsem neznal a kde vlastně ani mezi náma nebyl někdo, kdo by nás představil. A je to jednoduché, no tak Blažek Kočička, praktická typografie, to prostě i pro mě byla svého času základní příručka, kterou jsem zhltnul. Měl jsem výhrady k té bohemistické části korektur, ale takže vlastně proto. A v těch ostatních případech tam byl prostě nějaký osobní průnik, že jsme se znali od někud nebo nás někdo představil. A samozřejmě sleduju si ten obor i v tomhle tom. No. Tak já si teda dovolíte to popusnu kousíček dál otázkou na Filipa. Jestli si rozumí se všema svýma nakladatelema, se kterýma spolupracuje, protože přece jenom nakladatel mluví trošku jiným jazykem, než mluví grafik. A já ze zkušenosti vím, že si občas nerozumíme. Nerozumíme. Ale nakonec ten jeden jediný vydavatel, se kterým jsme si nerozuměli, já můžu být naprosto konkrétní, bylo to nakladatelství XYZ. Po nás chtělo udělat knížku, kuchařku, kde měly být ilustrace z nějakého kuchařského pořadu na jedné z českých televizí. A ty ilustrace se nám strašlivě nelíbily. A my jsme to na začátku nevěděli, že tam mají být ilustrace. My jsme dělali takovou poměrně moderní kuchařku, takový současný layout a najednou se do toho měli napasovat ty kresbičky a my jsme řekli ne. A oni byli taky jako dotčený a řekli jsme se, tak co teda vlastně jako chcete, na jakých knížkách chcete spolupracovat, tak jsme jim řekli, jaký typy knížek děláme. A vlastně jsme si to ujasnili. Prostě my nedostáváme knížky o fotbalistech, my nedostáváme kuchařky a děláme pro ně v podstatě beletry, občas tu a tam, jednou, dvakrát do roka třeba. Takže mám pocit, že jde o vyjasnění si dopředu, možná to byla naše chyba, jo? Že jsme si dopředu neřekli, prostě jaký typ knížek děláme. Možná jsem předpokládal, že z toho portfolia na webu jim musí být jasný, že kuchařky dělat nebudeme, jo? S kresbama příšernýma. Takže je to možná jenom otázka dobrý domluvy na začátku. Mám pocit, že když jsem se na začátku domluvil s vydavatelem, jaká ta knížka má být, možná jsme se handrkovali o tom, kolik budou stát korektury, ale nikdy jsme se jakoby nehádali nad tou estetickou stránkou té věci nebo nad tou typografií. Ano, samozřejmě se stane, že vydavatel řekne, mně se to nelíbí, udělej další návrh, ale to je přece naprosto v pořádku. Jak to máš ty? Já to když pošlu dál, odpovím až nakonec. Když tak bych tu otázku ještě rozšířil klidně i o ty spodní patra, to znamená, jestli si rozumíte i na té úrovni nejspodnější, to je za co se platí a kolik. A třeba jak má vypadat odevzdaná korektura, aby byly obě strany spokojený, protože oni ty spory často nejsou jenom na té ideové nejvyšší úrovni, ale i na těch spodních patrech. Tak to do toho klidně zahrňte, do té odpovědi se svou vlastní zkušeností. Já to mám zjednodušené v tom, že knížky skoro vůbec nesázím. Já to jenom navrhuju, čili já dělám jenom vlastně grafickou úpravu a potom dozor nad sazbou. Čili já všechno nachystám, nastavím, odevzdám sazečovi, kterému dám instrukce, dám mu PDF, kde má spoustu komentářů, co a jak má dělat a potom to po něm kontroluju. Takže já tyhle technické věci moc nemusím řešit. A
Dokonce si myslím, to jsem chtěl už v jedné z těch předchozích otázek tady říct, že ve většině případů je prostě plýtvání lidským materiálem, aby designér sázel knížky. Na to je spousta lidí, kteří jsou podle mě mnohem zkušenější a mnohem rychlejší a i levnější, než jsem já. Čili já, když sázím knížku, tak to vyjde draho a dlouho to trvá a mě to štve. Většinou, pokud to není nějaká třeba poezie. U poezie se mi osvědčilo udělat si to sám, protože je tam spousta jako specifických případů. A abych se vrátil k tomu, jako jestli si rozumíme nebo nerozumíme, což byla ta iniciace, pokud se nepletu, tak samozřejmě, že si většinu času moc nerozumíme a vyjasňujeme si nějak svoje pozice, ale zjistil jsem, že prostě po pár letech se ten vztah nějakým způsobem uklidnil, že už vlastně mám větší důvěru a oni už začínají trošku rozumět tomu grafickému designu, protože spolu neustále komunikujeme, já jim píšu čtyřstránkové maily, kdybych to teda tisknul, jako je netisknu, ale obrovské maily. Pan ředitel je ze mě naprosto nešťastný, on už to ani nečte, ale odmítá na to reagovat. Ale ukázalo se, že to jako funguje. On potom už je tak zničený z těch mých e-mailů, že nemá argumenty a odmítá vlastně se mnou přijít, takže kolikrát jako něco odmávne rukou a nechá to tak být. Tak myslím, že třeba náš vztah v tom brněnském hostu se nějakým způsobem zlepšil a oni viděli, že když mě občas nechají udělat něco tak, jak chci, takže jsou z toho lepší výsledky. Takže my se úplně nemilujeme, ale vycházíme spolu. Tak to je taky nějaký styl řízení. Já si myslím, že tady v sále sedí minimálně 3 lidi, kteří mě častujou, že píšu strašně dlouhý maily a kdo to má číst a že oni to číst rozhodně nemají čas. Ale k té spolupráci, no, leckdy si samozřejmě nerozumíme si asi teda především v té roli, kdy teda ten nakladatel je ten mediátor mezi vícero tlaky a tendencemi v té úpravě. Někdy si nerozumíme v těch financích, pokud prostě jsou to moc extenzivní ty představy o použitých materiálech, o tom polygrafickém zpracování, tak je to prostě hezký, ale ten nakladatel je limitovaný a ví taky potom nebo tuší, kolik toho prodá či neprodá, a to je prostě otázka zase knižního trhu tuzemského, který je strašně malej, poměrně decimovaný, a myslím si, že nebude o moc líp, takže to jsou prostě limity, na který ten nakladatel naráží a mezi kterýma neustále vlastně bruslí. No. Já musím říct, že my si poslední dobou nerozumíme, hlavně pokud jde o peníze. Já sleduju takový trend, že pokud nás osloví nový subjekt, tak často jde pouze a pouze po ceně. A my jsme si stanovili určitou hranici, pod kterou zkrátka za žádných okolností nejdeme, takže pak podobné nabídky musíme odmítat, anebo tendry projíždíme, protože vyhrajou zkrátka lidi, co vítězí jen a jen cenou. A jenom bych navázal na to, co říkal Martin o sazbě, já to mám úplně naopak. Já ty knížky, co navrhnu, tak často rád sázím, ne teda všechny, protože si u toho hezky odpočinu. Je to mechanická práce, u které se dobře poslouchá a třeba mluvený slovo, anebo si člověk jen tak přemýšlí, což se u toho vymýšlení zase nedá. Já mám jeden dotaz, který s tím souvisí. Když jsme si mailovali témata, kterým se budeme zabývat, tak jedno z těch témat bylo, jestli si má grafik vychovávat svého nakladatele, a ty se k tomu stavil hrozně skepticky, nebo až skoro nazlobeně. Ale já jsem ti pak v tom mailu oponoval, že je řada oblastí, kde je podle mě velmi vhodný toho nakladatele vychovávat nebo učit. Některý jsou ryze praktický, třeba zanášení korektur. Vydavatel prostě nemusí být schopen nebo nezná nejnovější trendy, nezná novou verzi Acrobatu, takže netuší, co všechno se tam dá dělat. Takže to je jedna věc. Ale potom i po stránce té typografie jsem mnohokrát vysvětloval redaktorům, třeba, že dělají často nebo nějaké chyby, jo? Že nerozlišují prostě nějaké případy, nebo nedodržují nějaká typografická pravidla. Vlastně jsem je učil psát správně uvozovky, nebo jsem je učil psát správně pomlčky, vysvětloval jsem jim problematiku dělení slov a podobně, takže já si myslím, že to není úplně od věci. Proč tě to tak naštvalo?
Tak já možná trošičku uhnu takovým oslým můstkem, který se vrátí zpátky k těm penězům a navážu na to, co Filip říkal teď o těch redaktorech, nakladatelích. Tam je třeba zajímavá pro mě otázka vlastně, co má kdo dělat, protože asi nikoho tady v sále nepřekvapí, že standardně odevzdaný rukopis od autora nebo od editorů vypadá příšerně. Prostě mračna trojitých mezer, odklepaných začátku odstavce, tabulátorů, nesprávně použitých a tak dále. A teď, pokud je to publikace odborná, a to nemusí být jenom bohemistická, v podstatě jakkoliv odborná, tak ten redaktor musí být kompetentní v nějaké dané oblasti. A má být kompetentní i tímhle s tím technickým směrem, aby to uměl tomu sazeči připravit. Mně vlastně kolikrát přijde, že to už je práce toho sazeče, kdo by vlastně, který by měl začít vlastně třeba ve Wordu a nejdřív si s tím pohrát a vyladit si vlastně ten podklad ve Wordu. Takže ještě když se vrátím k tomu, jestli si rozumíme nebo nerozumíme, jestli se vychováváme nebo nevychováváme, já často vím nebo vidím, že ten rukopis i třeba po tom redakčním zpracování nevypadá tak, jak by vypadat mohl nebo měl. Vím to i díky tomu, že jsem sám několik let sázel v jednom nakladatelství, takže vím, co prostě potom čeká toho, kdo se do toho vnoří. A teď je přesně otázka, kdo by třeba tohle to měl dělat. Drobnost. Mně se zdá, že všichni ředitelé nakladatelství někdy sázeli knížky. Já se s tím v poslední době setkávám, že zjistím, že navrhovali a sázeli knížky a potom je napadlo, že asi, nevím, vydělají víc peněz, když budou mít vlastní nakladatelství, nebo nevím. S tím vychováváním, já jsem o tom přemýšlel a myslím si, že to vychovávání není míněno jako něco s despektem, že někdo z nějakého povýšeného postu někoho instruuje, jak má dělat svoji práci nebo ho začne poučovat o grafickém designu, ale myslím si, že to je spíš to, že s ním komunikuje a že se mu snaží vysvětlit, co je podstatou jeho práce a nějakým způsobem ho nasměrovat, protože přece jenom v oblasti toho grafického designu je někde úplně jinde, než je ten nakladatel. A nakladatel někdy, přestože má spoustu zkušeností s knižním trhem a s vydávání knížek, tak může mít dost pomílené představy o grafickém designu nebo o způsobech práce. Takže to vzdělávání je míněno spíše tady tímto způsobem. Já bych naopak viděl jako velice nezdravý trend, že se na toho sazeče, potažmo grafika, přesouvá stále více a více povinností. Zejména u méně zkušenějších nakladatelů, není to případ Akropole, tak se stává, že nakladatel vlastně je jenom ten, kdo sežene text a kdo si zajistí distribuci. A všechno ostatní jakoby má udělat to studio. Pořádně ten text dát dokupy, vymyslet, kam přijdou obrázky, ale ono to není pravda. Teoreticky by do studia měl přijít text, na který se už nemusí sáhnout, jenom se ohlídá dělení slov. Takhle to bylo dřív. Prostě my jsme tady měli kdysi seminář o korekturách a skutečně byly zavřené dveře před sazárnou. A tam neprošel rukopis, který by byl plný chyb, který by se dopracovával v té sazárně. Už jenom proto, že to byla pracná a drahá práce. To znamená, za každou chybu pak musel někdo nést zodpovědnost a těmi neprostupnými dveřmi bylo zajištěno, že ta zodpovědnost je jasná. Dneska, pokud lítají ty stovky e-mailů nad každým slovem, tam a zpátky, tak se rozmývá ta hranice nejenom mezi kompetencemi, ale také mezi tím, kdo je zodpovědný za nějakou chybu. Neví se, jestli za to může autor, redaktor, korektor, sazeč, autor úpravy. Jakoby všichni dělají všechno, ale nikdo to nemusí dělat pořádně. Tohle já si myslím, že je velký problém dneska. Jak na straně nakladatelů, tak těch studií, že třeba na to přistoupí, že si nestanoví svůj vlastní nějaký systém práce, který ne vnutí, ale naučí toho nakladatele. Já jsem se dokonce v poslední době setkal několikrát s tím, že se knížka udělá nejdřív jako, že se vytiskne digitálně, nechá se svázat, vytvoří se v podstatě maketa jedna ku jedný, která je od originálu dneska v podstatě nerozpoznatelná, když se to vytiskne na kvalitním digitálu. A korektura se dělá v tom, takže vy pak dostanete tu knížku zpátky s korektorskýma značkama. Pokud tedy ji nedostanete elektronicky, to je jedno v jaký formě, ale že to jako potřebují vidět vytištěný. Ale samozřejmě my si za to necháme vždycky jako vlastně zaplatit dvakrát, jo? Ale je to prostě strašlivý trend.
Jedna vsuvka, slideshow, který teďka pouštíme, je z výstavy Knižní design, kterou pořádala Žaneta Drgová a Lukáš Kionka. Myslím si, že byla vystavena v Ostravě, v Brně a v Bratislavě. A byl to takový autorský, kurátorský výběr zajímavý současný knižní produkce. Takže to, co vidíte, to jsou fotografie z těch knížek, které prošly touhle s tou výstavou. A ten projekt Knižní design možná bude mít nějaký pokračování, jak jsem se dneska bavil s Lukášem Kionkou. A katalog k té výstavě, kde najdete i nějakou knížku Martina Peciny, si můžete pořídit v Praze na VŠUP. Prodává se tam za 50 korun, takže se tam ten Martin může stavit a vyzvednout si katalog, mi říkal Lukáš, prý ho máš zadarmo. Dokázali byste vysvětlit laikovi, proč u knížky záleží na grafické úpravě taky vnitřku a nejenom obálky? No, to je na úplně speciální debatu, možná velmi dlouhou. Ale zkusím to naprosto zjednodušit. Když si vezmeme něco, co já považuji za jednoduchou knihu, to znamená beletry, tak člověk, který si tu knížku koupí, tak s tou obálkou se sice setkává pokaždé, když knížku vezme do ruky a když ji otevře, ale ten text, který je uvnitř a který má 300 stránek nebo 500 stránek nebo 800 stránek, tak to je, ta doba je neporovnatelná, protože on je ponořený do textu mnoho hodin, třeba několik desítek hodin. To znamená, že ta vnitřní úprava a čitelnost a navigace uvnitř té knížky je nesmírně důležitá a z mého pohledu v mnoha případech je o mnoho důležitější než to, jestli ta knížka má nějakou extrémně zajímavou nebo chytlavou obálku. Jo. Určitě, no, tak tady prostě ta základní funkčnost a to, že ten člověk stráví x hodin s tím vnitřkem, to je nesmírně důležitý. Já si trošku myslím, že ač je to pro nás samozřejmé, tak je to takový specifikum Evropy nebo možná středozápadní Evropy. V Americe víceméně na vnitřku ne, nezáleží. On je pečlivě vyrobený, vysázený, optimalizovaný pro čtenáře, ale je to třeba jeden muster, podle kterého se jede 10-15 let. Když vydáváte romány, tak není důvod mít v každém románu jiné písmo, jinou velikost, jiné zrcadlo. Prostě použije se stále to jedno u paperbacků, u tedy těch nejlevnějších knížek stále jedno a to samé kopyto, které se ozvláštní právě akorát obálkou. Na tu se najme výtvarník a ten vnitřek na tom se nic nemění, ten je řemeslný, stabilní. Je to trend, ke kterému se dneska taky někdo hlásí, viz produkce třeba levných knih, která je obdobná, vevnitř je to jakoby jedno kopyto, které se jemně variuje a pouze obálka se mění, obálka prodává, ale není to úplná novinka. Dřív to bylo taky docela samozřejmé, pokud si vzpomenete na klasické edice Odeonu, světovou četbu, malé knížky, které jsou v antikvariátech k vidění, tak víceméně uvnitř byl Baskerville 10 až 12 bodový, podle toho, jak bylo potřeba tu knížku natáhnout. A to bylo všechno a měnila se jenom obálka, to ještě barvou a titulkem. Jsou to extrémy, ale mám pocit, jakoby dneska se tohle trošku ztrácí, že grafik, který upravuje knížky, má pocit, že kdyby šel touhle cestou, tak jakoby to nedělá pořádně. Má takový pocit vnitřní výčitky. Pořád chce každou knížku dělat jakoby znova, od nuly, od začátku, jedinečně. A já vlastně nevím, jestli to je dobře, vždycky a za každou cenu. To je docela vtipný mít jedno kopyto na v knížku A5, druhý na knížku B5 a prostě jet a sázet. Vyberte si fond, že by si ten redaktor nebo ten vydavatel vybral prostě z mustru, chci tenhle fond, tuhle velikost a byla by hotovo. Máš pravdu, že já jsem si samozřejmě všiml toho trendu, nebo toho faktu, že ve Spojených státech zejména ty knížky jsou udělané na jedno kopyto, ale máš naprosto pravdu v tom a líbí se mi, že ta sazba je často velice pěkná, že, to je, že se ty knížky dobře čtou a ještě často jsou tištěny na hrozně příjemném papíře, který u nás z nějakého důvodu není. Tady každá knížka, kterou si koupím, je na bílém offsetáku a já mám radši takový ten zažloutlej papír a v tomhle tom si myslím, že oni ten papír používají velice příjemný. Že bychom se v tom taky mohli trochu poučit. Ty jsi dělal legraci, ale já jsem byl onehdá v Itálii a byl jsem na návštěvě u kamarádů v grafickém studiu a ty to měli přesně tak, ty měli skutečně katalog a člověk si vybral, jestli chce román artistní, román obyčejný, román pokleslý, jestli chce odbornou literaturu parádní, dvoubarevnou nebo jednobarevnou
A to studio to prostě podle toho kopyta udělalo. Stejně jako když vyjdete do vizitkárny a vyberete si vizitku, nebo si vyberete, já nevím, nějakou tiskovinu, kterou tam oni takhle nabízejí v určité šabloně. A pokud ta šablona je dobře navržená, tak ono to funguje. Dva romány od téhož autora podle mě nutně nemusí mít různý vnitřek, aby se dobře četli. Můžou se číst dobře i s naprosto stejnou sazbou a úpravou toho vnitřku. Ale je otázka, jestli to taky není věc třeba ekonomická, jestli ten nakladatel nemá pocit, že by čtenáře nudil, nebo že by měl čtenář naopak pocit, že za svoje peníze získává míň, kdyby si koupil po druhé za těch 350 korun jakoby stejnou úpravu. Tak ona je možná ekonomická právě i v tom, kolik se zaplatí za úpravu jednotlivé knížky a kolik se zaplatí za úpravu nějaké knižní řady. Já teda z vlastní praxe můžu zmínit vlastně živelně vzniklé řady, kdy vlastně jsme udělali nějakou publikaci, mysleli jsme si, že je jedna jediná a potom vlastně z podnětu autorů nebo editorů se ukázalo, že by rádi ještě v téhle té úpravě, víš, tak jak jste měli tamto, tak takhle to chceme. A vím, že potom třeba i zase ty grafici z toho nebyli vždycky úplně šťastní, protože říkali, no jo, ale tak to řešení, to jsme prostě udělali na míru tomuhle, tak proč mi tam teďko najednou nutíš něco typově trošičku už třeba odlišného a vlastně vytváříš řadu z něčeho, co tak nebylo koncipovaný. Takže, ale zase potom vím, že pokud někdo vsadí na ten nakladatelství, pokud vsadí na ten korporátní design, tak jsou to někdy fascinující věci, pingvinky, knihy nebo německý reklam, takový ty krásný, malý, žlutý, výrazný obálky, tak když potom vidíte celou skříň, ve kterých je prostě 1500 těch svazků, tak to prostě je fascinující. No. No, já jsem se chtěl... Funguje to? Já jsem se chtěl vlastně přihlásit jenom k tomu, co jste teď poznamenal o těch pingvinkách a vlastně o tom, že ta ambice designéra měnit každou knížku jenom proto, aby předvedl nějakou svou činnost, mně přijde hrozně neskromná a nepokorná. Prostě Čichold vyřešil pingvinky jednou provždy a fungují naprosto na celý spektrum té beletrie, kolik 60 let, 70, 60 let zhruba, naprosto bez problémů. A když to vemu zcela upřímně, kolik je dobrých textových písem, prostě máme digitalizace, x digitalizací Baskervillů, ale v zásadě ty varianty pro toho čtenáře nejsou žádný velký přínos. A pak to často končí tím, že dostáváme jako čtenáři knížky vysázený nějakou příšernou digitalizací bodonky, jako je třeba teď moderní edice Odeonu, tuším, nebo co, která se v podstatě nedá číst. Takže jako mně přijde úplně normální, že se používají mustry, které fungují a u beletrie je to úplně funkční. Tady podle mě nezazněla jedna hrozně důležitá věc. Já třeba nemám vůbec nic proti tomu, když se navrhne nějaká ediční řada. Když se to udělá tak, že mám edici, dejme tomu, kriminální literatury nebo nějaké úplně jiné literatury a vyřeší se to tak, že se udělá vnitřní úprava v souladu s tou vnější a že se to udělá dostatečně univerzální na to, abych vlastně do té knížky mohl dostat téměř cokoliv. Problém, který vidím u těch zahraničních nakladatelství a i u mnohých našich, je ten, že zkrátka jeden designer navrhuje obálky těch knížek a někdo úplně jiný dělá tu vnitřní úpravu a ty dvě části nejsou v souladu. Spousta lidí si uvědomuje, že vlastně kniha jako trojrozměrný objekt se skládá z vnější a z vnitřní úpravy a že nemůžu tu práci rozdělit a že nemůžu nechat někoho, ať mi to nějak podle nějakého mustru vysází a najmout si někoho jiného, kdo mi k tomu udělá hezkou obálku, protože potom to prostě dohromady vůbec nefunguje. A když dělám různou překladovou literaturu, tak tam se velice často setkávám s tím, že
se podívám se, jak vypadalo to původní vydání a ono dost často má kultivovanou obálku, jsou tam i chytré grafické nápady a potom dostanu třeba PDF-ko té sazby a i když ta knížka je upravená vlastně vevnitř slušně, tak nemá absolutně žádnou souvislost s tou vnější úpravou. Tohle vidím jako obrovský problém, čili edice ano a snažil jsem se několikrát už prosadit něco jako ediční řady, většinou se mi to nepodařilo, většinou ten nakladatel měl pocit, že by každá knížka měla být aspoň trochu jiná, aby to vypadalo rozmanitě, nebo nevím, jaký byl důvod, ale tohle vidím jako největší problém, když se ta práce rozdělí. Nerozdělujeme. Já bych se chtěl vrátit k té myšlence toho italského studia, o kterém jsi tady mluvil. Já mám pocit, že když se podíváte na webové stránky a budete hledat v Google sazba knížek, že vlastně nenajdete žádný srozumitelný webový stránky studia, kde by bylo jasně a srozumitelně napsáno, kolik sazba stojí, v čem to spočívá a co ten člověk za svoji práci dostane. Nebo že by si mohl vybrat třeba tímto způsobem vlastně online z nějakého databáze předpřipravených layoutů. Možná je to prostor pro někoho, kdo hledá práci, že kdyby si zřídil takovou jednoduchou webovou stránku, že by tím mohl získat práci u lidí, kteří by rádi sazbu dali externě, ale bojí se, protože nenacházejí na webu srozumitelnou nabídku nebo srozumitelnou ukázku té práce, protože my grafický studia často dělají tu sazbu jakýsi doplňkovou službu a je pro ně důležitější upravit knížku jako celek a při té příležitosti si ji teda vysází. A možná, že kdyby se někdo na tu sazbu soustředil, že by to mohlo být komerčně zajímavý. No já myslím, že tahle unifikace se brzo vrátí z jiné strany a to je ze strany e-knih, protože ty naopak na tom stojí, že máte čtečku, kde máte na výběr 3-4 fonty, anebo taky jenom 2, nebo jenom styly, to znamená patkové, bezpatkové písmo. A teď už jenom na softwaru té čtečky a na jeho typografických schopnostech, jak dobře nebo špatně dokáže v uvozovkách vysadit ten blok, jestli umí jenom do bloku nebo jenom na praporek, jestli umí dělení nebo neumí. Zatím jsou ty schopnosti čteček prach bídné, ale ten vývoj bude tak rychle, že za rok, dva, tři můžeme mít naprosto dokonalá zařízení, kam si nahrajete text a on se právě do té podoby reklamky, pingvinu nebo světové četby sformátuje. Pouze si vyberete, jestli máte radši Baskervilla, Palatino a nebo Helvetiku. Vydáváte už elektronické knihy? To znamená, že ty by si do té čtečky mohl natáhnout grafické úpravy zdarma freewareový a vykukové by mohli prodávat hodně vypečený grafické úpravy, který by si za $2 kupoval pro svoji knížku. No, když se takhle dají dneska kupovat weby nebo pořídit weby, vyberete si v podstatě styl, šablonu a akorát to naplníte obsahem, proč by to nešlo u knížek? Nebo zvonění do telefonu, že jo? Tak máte spoustu zdarma, máte za SMS-ku, zaplatí SMS-kou. Elektronické knihy jsme zatím v podstatě moc nedělali. Vydal jsem několik knih jako PDF, ale to je teda tou fixností toho formátu. V podstatě se nedá moc považovat za elektronickou knihu. A není mi vlastně úplně jasný, kdo si to třeba koupil. Pár lidí si to koupilo, asi teda předpokládám, že proto, že to chtěli mít a používat v počítači. Jiný využití mě proto nenapadá. Se všema těma výhodama, full textový zpracování, možnost vyhledávat. A teďkon tedy ve spolupráci s Lacertou chystáme, že vydáme hry Davida Drábka, právě už teda vyladěné v těch základních technických formátech pro Kindle a pro iPady. Ale já jsem to říkal už na začátku, myslím si, že v Čechách je to zatím pořád všechno velmi na startu a že ten obor musí projít ještě velkou technickou a taky samozřejmě autorskoprávní nějakou proměnou. Připomíná mi to trochu, když třeba vznikly DVDčka, tak byly taky nejrůznější formáty. Že? Když se někdo přivezl DVDčko z Ameriky, tak mu tady nehrálo a naopak. Takže myslím si, že tam prostě bude muset se vyladit ještě spousta věcí, aby to všechno technicky běželo a zatím je to hodně roztříštěné a podle toho to taky vypadá.
Já jako designer vidím trochu jiný problém. Jednak samozřejmě mě vadí, že zatím ty čtečky jsou dost nedostatečné, co se týče zobrazování textu, že ti výrobci zatím to moc neřeší. A druhý hrozně podstatný faktor je, že to, co dříve řešil designer, tak se přenáší na toho čtenáře, který nemá absolutně žádné znalosti z oblasti čitelnosti textu, typografie a podobně. On má možnost kdykoliv ten text si zvětšit, on má možnost dát si tam tu helvetiku, on má možnost mít tam mezislovní mezery, které jsou dvakrát delší než jednotlivá slova, tříslabičná ku příkladu. A mu to nevadí. On je rád, že má velké písmo, a nebo ještě najde způsob, jak obejít některá tovární nastavení té čtečky, že si třeba zruší bílé okraje kolem toho textu, takže to máš k okraji celého displeje. A potom se mu to asi dobře nečte a je otázka, jestli my se tím máme trápit, jestli to máme řešit, nebo jestli to je spíš pro nás výhoda, že vzroste poptávka po dobře upravených tištěných knihách. Já si tady myslím, že my jsme takový ghetto se zkresleným vnímáním reality, protože člověk je většinou spokojený s tím, na co je zvyklý. My čteme odmala ty dobře upravené texty a jsou všude okolo nás, tak jsme si z nich udělali jakousi osobní normu. Ale člověk, který od školy až do dospělosti vyrostl na textovém editoru, třeba na Wordu, vyrostl na těch obrovských mezerách v textu zarovnaném do bloku, na těch jednoznakových předložkách na konci a na tom Timesu, který má špatnou diakritiku, tak ten zkrátka neví a je otázka, jestli by měl vědět a jak by se to vůbec měl dozvědět, že to, co vidí v tom Kindlu, je špatně. Protože ono to v tom Kindlu vypadá vlastně o trošku líp než ve Wordu, když se to tak vezme. Já jsem teď viděl na Facebooku odkaz na video, kde nějaká úplně malinká holčička má před sebou časopis, kterým listuje a neustále se snaží na něco kliknout nebo si nějaký obrázek zvětšit, možná jste to viděli taky. A já myslím, že tahle generace, která bude přistupovat k tištěným médiím, takže bude se snažit zvětšit obrázky, že ty čtečky pro ní budou možná přirozený. Nám se to zdá teďka jako blbost, ale možná to nebude blbost. Já si myslím, že generace našich rodičů si nedovede představit život bez novin a já si noviny nekupuju už x let a nemám s tím sebemenší problém. Možná je to jenom otázka zvyku, jak říkal Jakub, toho na to, že se nám bude číst dobře to, na co jsme prostě od dětství připravení. Co si o tom myslíš jako vydavatel? Tak já si myslím, že za blbost bych to neoznačoval. Já sám jsem si čtečku pořídil a jsem navzdory teda těm typografickým omezením s ní naprosto spokojený. Ta mobilita, co prostě můžu mít všechno sebou. Pravda je, že si třeba sám moc knížek do ní nekupuju a primárně ji využívám teda na to, že sebou nosím svoje texty, teda texty, které nějakým způsobem hodláme vydávat. A myslím si, že budoucnost to má, že to prostě projde nějakou tou evangelizací technickou a zlepší se to. A ten generační rozestup určitě jo, tak třeba to zvětšování písmen, to jsem právě přemýšlel, že bych třeba nadělil babičce tu čtečku, ale ona by si ji neuměla jakoby spravovat, že? Ty texty tam dávat, takže... Nevím. Myslím, že vždycky bude existovat skupina lidí, kteří budou chtít nějakou alternativu, až se stane normálním to, že každý bude mít tu čtečku a bude mít ty hnusně upravené texty, nebo o trochu lépe upravené texty než v současnosti, tak bude poptávka po dobře upravených knížkách. Znamená to, že část produkce v podstatě nebude už existovat v té papírové podobě a že zůstane jenom to kvalitní a bude vidět ten rozdíl oproti tady tomu jaksi sformátovanému textu, nahrubo sformátovanému textu a rozdíl mezi dobře upravenou knížkou, tak jak je vidíme tady. Prostě ty věci, které jsou hodně výtvarné, kde se pracuje s ilustrací nebo které mají specifický formát, třeba z toho důvodu, že tam prezentujeme reprodukce uměleckých děl, to je věc, která prostě ani na obrazovce počítače, ani na 24-palcovém monitoru prostě není úplně ono. Je lepší mít to v obrovské publikaci a moci to prohlížet a je to mnohem lepší dárkový předmět, než koupit někomu MP3 nebo elektronickou knihu. Tou MP3 si načal něco, co jsem chtěl zmínit v souvislosti s knížkama. My už jsme o jednu takovouhle kapitolu vlastně přišli a to jsou obaly desek.
Jo, já nevím, kolik lidí si dneska kupuje desky, vycházejí vinily jako naprostá specialita, ale fakt je, že i ten knižní trh zřejmě čeká podobný vývoj, jako je v oblasti hudby. A i když se nám to jako designérům nemusí líbit, tak fakt, že jakákoliv knížka, která kdy vyjde, bude okamžitě dostupná, že pořízení její kopie už nebude limitovaný nějakou úvahou nakladatele, kolik zadá knížek do výroby, ale prostě ji umístí do internetového obchodu a ty si ji koupíš v momentě, kdy ji potřebuješ, kdy na ní máš chuť a přečteš si ji, odvezeš si ji na dovolenou. To je prostě tak fantastická demokratizace k přístupu k informacím, že ji žádný design nemůže převálcovat. Budou asi speciality, jak říkáš, ale prostě je to stejný jako s MP3-kama. Dneska máme všichni celou diskotéku sebou na placičce, v telefonu, kdekoliv. Prostě k tomu to směřuje a není to nic špatného a doufejme, že se ty čtečky spíš technologicky vyvinou, i když Jobs je mrtvej a nikdo jiný v té technologii s plusem už není. No ale vidím tam přece jenom jeden podstatný rozdíl a jde o to, že můj zážitek z poslechu hudby se neliší, jestli si ji koupím na CDčku, nebo minimálně se liší, jestli si koupím na CDčku nebo na vinilu, anebo jestli mám slušnou MP3, já k tomu ten obal nepotřebuju. Ale pak, když mám nějakou knížku, tak ten čtenářský zážitek se může dost razantně lišit v případě, že mám nekvalitní digitální knížku a kvalitně vytištěnou na zajímavých materiálech, vytištěnou knížku s nějakou specifickou vazbou a podobně. Čili vidím tam nějakou přidanou hodnotu, kterou u té hudby de facto nemám, protože když si vezmu obal CDčka, tak tam toho prostoru je velmi málo. Dělají se občas nějaké speciality, ale jsou to okrajové záležitosti a ta knížka přece jenom má dost různých jiných výhod oproti té ploché elektronické věci ke čtení. Určitě bez diskuze, jako jsou knížky, které asi budou fyzicky existovat, ale ten čtenářský zážitek se ti bude lišit podle toho, že dneska jsou knížky, ke kterým se prostě nedostaneš, protože už fyzicky nejsou k mání nebo jsou tak špatně dostupný, že tvůj čtenářský zážitek je nulový, protože ji nemáš. V momentě, kdy budeš mít aspoň na té blbý placičce, tak sice to nebude tak dokonalý, ale aspoň něco ti to přinese. A ono to často jako v té designové diskuzi zaniká, ale přece jenom ty knížky jsou od toho, že mají nějaký obsah. Jo? A potom ty čtenáři jdou víc než po těch písmenkách, ze kterých je to udělané. Tak já vidím, že vás na té elektronizaci děsí hlavně ten design, ale mě na tom teda děsí právě to sdílení, protože prostě pokud ten nakladatel nevydělá, tak nebude moc vydat další věci, ale fakt je, že už třeba teďkon se nám stalo, my vydáváme takovou sérii knížek Egona Bondyho, a našel jsem prostě na internetu, že někdo nelenil a i tu papírovou knihu prostě oskenoval a vyrobil taková skenovaná PDF, která prostě vyvěsil. Tak já jsem si říkal toho člověka, bych třeba vzal na brigádu, aby mi zdigitalizoval něco jiného, co bych já prostě potom potřeboval. Ale jako fascinuje mě, že si s tím někdo dá takovouhle práci a udělá takovouhle opravdu čuňárnu. A trošičku ta demokratizace toho hudebního průmyslu, ta mě v tomhle tom děsí, protože to opravdu potom si říkám, co budeme dělat nebo z čeho budeme živit do budoucna. Myslím si, že leckdy to není úplně výhodou. Třeba dobrý příklad je dílo Karla Čapka, který se vlastně kompletní spisy jsou teda vyvěšeny na stránkách městské knihovny. Nejdřív to tam dali, myslím, taky jenom jako PDF, pak si s tím celkem pohráli a je to tam dostupný, teda tuším, že ve 4 formátech. Úžasný. Hned jsem si několik věcí stáhnul, ale jako nakladatel vím, že ty věci prostě v knižní podobě podle mě už nikdy nevyjdou. Jako kniha, jako ten objekt, ke kterému se tady všichni vztahujeme, máme k němu nějaký vztah, tak myslím si, že to prostě demokratizuje, ale v některých případech ji zase zabíjí. Tady dotaz z publika, pardon. Já ještě podám instrukce, jak mluvit do toho mikrofonu. Musí to být zblízka a nahlas, ale já teď teda opravdu nevím, jestli jede. Jakube? Je to úplně v pořádku, tohle mě
Já ani nemám dotaz, ale spíš jenom takovou malou připomínku. Oni pirátský verze knížek nevznikají z elektronických, to znamená z toho, co je na webu v těch, u těch distributorů k dispozici, ale právě z papírových knížek. To je jenom taková malá připomínka. Mě ještě napadlo, když jsme se bavili tady o těch MP3-kách a budoucnosti knížek, že vlastně naše republika zažila už 20 let života s knížkama bez designu a to byl přece samizdat. To byla hodnotná literatura všech žánrů od poezie přes beletrii po odbornou literaturu, která neměla žádný design. Byla to podoba Kindlu, to znamená ten strojopis bez jakékoliv úpravy, s chybami typografickými a všechny velké intelektuální mozky téhle z té země na tom vyrostly. A zřejmě je to nezdeformovalo. To je pro mě takový podnět, že zkrátka tahle literatura může fungovat. Ano, okolnosti byly specifické, to uznávám, ale prostě po formální stránce to v podstatě byly ty kindlové elektronické knížky, kde člověk měl jedinou možnost, jestli si pod ten pauzák dá bílý papír, nebo černý papír, nebo žádný papír. A tím jeho uživatelské nastavení končilo. A pak měl časový limit, kdy mu ta knížka vyprší, protože většinou se četlo přes noc a posílalo se dál. Ale za to rozšiřování se chodilo sedět, že? Trochu mě překvapuje tato dilema, jako grafická kniha s designem a elektronická kniha bez designu. Protože tak před 15 lety v internetu nebyl tam žádný design, byly jen takové textové stránky, ale teď těch designů spoustu, jsou dobré, jsou špatné, ale je tam ten design. A já myslím, že to může stát i tím elektronickým knihám. Martin napsal článek na tohle téma, který vyšel v časopisu Typo a zároveň je součástí jeho knížky o typografii a knihách, kde se právě věnuje popisu toho, jak ty čtečky dneska nakládají s designem strašně špatně a neumožňují řadu typografických věcí, které by šly nadefinovat strašlivě snadno. Jednoznakové předložky nebo dělení slov, to jsou všechno věci, které technologicky zvládáme, ale ty čtečky neumějí. Tam je otázka nás, čtenářů, abychom bombardovali dotazy ty výrobce těch čteček a donutili je k tomu, aby tam přidali třeba dělení slov, který je v češtině nebo v němčině docela zásadní, když čtete beletry. Že to je možná vopros, otázka konkurenci, když bude výrobců těch čteček spoustu a když bude tam jako velká konkurence, tak možná začnou to dělat sami, protože to je, ty čtečky jsou teď jako, jsou jako miminka v prvních krocích života. Já myslím, že to je přesně tak, jak říkáte, no jako s tím HTML, že ze začátku to byly prostě šedivý stránky s odpudivým textem bez grafické úpravy, tak ty čtečky prostě musíme si uvědomit, že jsou to prostě hračky, které teď jsou úplně nový. Když jsme se připravili na to téma, tak Honza nám poslal jednu otázku do pranice. Co budeme dělat, když se naplní vize těch, co prorokují, že tištěná knížka zanikne ve smyslu našich interiérů? To doma nebudeme mít knihovny? Nebo jak bude vypadat taková domácnost bez knížek? Budeme mít, nebo si budeme promítat na nějakých LCD displejích ty hřbety, abychom předstírali, jako jsou takový ty falešné knížky, co se prodávají? Já než to pošlu dál, tak řeknu, že myslím si, že velká část českých domácností je bez knížek už pěkně dlouho, možná 40-50 let. A některé domácnosti, jako třeba moje, jsou bez gramofonových desek. Já jsem měl doma 3 police gramofonových desek a pak jsem přešel na CDčka, pak jsem si ten obsah digitalizoval, teď je to na půdě nebo ve sklepě, už ani nevím kde. A ta velká police zaplněná krabicema nějakýma jinýma. Zmizely z mýho světa, nemyslel jsem si před 20 lety, že budu žít bez těchto krásných objektů. Tak určitě, já jsem takhle rád zahodil vlastně CDčka s hudbou, protože ten digitální obsah, to je po ruce, je to úžasný. Myslím si, že ta kniha nezanikne právě jako ten krásný objekt. Stane se něčím exkluzivnějším a tím bohužel i dražším, jak teda pro toho čtenáře nebo pro nakladatele, protože prostě ty náklady budou dál klesat. Už dneska vlastně je obrovský počet vydaných titulů, ale neustále vlastně klesající
náklad toho jednotlivého. Ano, určitým způsobem tomu můžou pomáhat technologie toho digitálního tisku, print on demand a tak dále, ale to si myslím, že se zase netýká potom těch pěkně upravených luxusních publikací. K tomu nemám nic zásadního, co dodat, ale tu otázku bych trošku posunul nebo pozměnil. Co budeme my designéři dělat, až elektronické knihy vytlačí ty tištěné, pokud se tak stane? A možná si na to hned odpovím, budeme učit. Většinou ti, co se už nemůžou uplatnit ve svém oboru, tak jdou učit na střední nebo vysokou školu. No tak já taky učím jeden seminář nakladatelská teorie a praxe, no takže... Já si myslím, že nám práce paradoxně přibyde. My se jednak můžeme naučit vyrábět ty elektronické knihy, to znamená, jak dneska nabízíme sazbu, to řemeslo, tak budeme nabízet zkrátka řemeslo elektronické. A tím, že to bude tak elitní věc, tak bude ubývat lidí, kteří to chtějí dělat. A ty, co to dobře umí, tak budou vyhledávanější a taky možná líp placený. Pánové, co si myslíte, a otázka patří do publika, dneska je možný velice snadno knížku vytisknout v jednom, dvou, tří exemplářích tak, jak už jsem to zmínil, že ji v podstatě nepoznáte od offsetového tisku. A na webu je několik služeb, které umožňují, že tam pošlete knížku, dokonce snad i ve Wordu, a oni vám ji jednoduše graficky podle nějakých šablon zlomí a tisknou ji na požádání. To znamená, najde-li se kupec, tak ta knížka se vytiskne a odešle se mu poštou. Tam vlastně odpadá ten vydavatel a v tom řetězci peníze si mezi sebou dělí autor a tiskárna a nějaká distribuční firma a ta knižní produkce těch skutečných knížek se dostává, nebo celý se to zkracuje a každý si vlastně může vydat knížku. Není i tohle určitý trend, který nastane, nebo nemyslíte si, že tohle má šanci uspět ve větším měřítku? Myslím si, že ne, protože to, co jsi popisoval, se asi týká opravdu spíš nějakých juvenilních prací různých grafomanů a že prostě v tomhle tom ten rozdíl asi pořád bude, že prostě ta kvalitně připravená publikace není jenom teda kvalitní design, ale je to prostě i nějaké kvalitní redakční zpracování, je to prostě nějaký know-how, volba autorů, spoluautorů, protože na dobře provedené publikaci se podílí opravdu celá řada lidí. Takže pokud prostě se tohleto vyeliminuje, tak ta knížka nikdy nedosáhne té kvality, kterou bychom tady asi všichni rádi viděli. Já bych se ještě vrátil k tomu, o čem jsme mluvili před chvilkou. Mě třeba překvapuje, že teda firma Adobe vlastně pořád nějakým výraznějším způsobem nezareagovala, nebo nevím o tom, že by zareagovala na ty e-knihy, to znamená, jednak bych očekával, že třeba InDesign bude schopný mnohem lépe teda exportovat ty knihy a se zachováním vlastně té sazby nebo těch pravidel, které v té dobře vysazené publikaci jsou. No a plus potom třeba na úrovni těch čteček čekám, kdy se teda Amazon s Adobe dohodnou na té ochraně DRM, protože to považuji za důležitý, aby teda ten trh s těma elektronickýma knihama nenabral ten směr toho hudebního průmyslu, protože ten podle mě opravdu zkrachoval. No k těm trendům já přidám ještě jednu a ta souvisí taky s těma elektronickýma knížkama. Nejenom, že si může člověk dneska vydat knížku v jednom nebo v pěti kusech, ale hlavně si může koupit, podobně jako to způsobili MP3, pouze jednu skladbu. To znamená třeba jednu povídku. Amazon má takový speciální žebříček, který se jmenuje Singles. A vy si kupujete ze sbírky povídek třeba jenom jednu povídku, protože vám někdo řekl, že je skvělá. Ty ostatní jsou špatný, to nestojí za to, tak si kup jenom tu jednu povídku. Což je pro nás úplně nepředstavitelný. Ale pro ten Amazon je to velký biznis. Všichni ho odrazovali, že to je nesmysl, že ty knížky nemůžou fungovat jako MP3, to je přece něco jiného, má to tradici a šlo se až k tomu Gutenbergovi a k těm všem kulturním velikánům, ale on to funguje opravdu úplně stejně jako ta hudba do puntíku i na téhle z té úrovni. U nás to zatím, pokud vím, ještě není, ale taky to bude trend, který tady bude zanedlouho, jakmile se trošku ustaví ten trh s e-knihama. Tak já jsem tady už zmiňoval, co chystáme v těch elektronických knihách. My jsme vydali ty hry Davida Drábka, kterého budete znát asi jeho kouly,
kde kontroverzním způsobem karikoval jednu významnou atletku do minulých. A vlastně tato fragmentarizace, právě ty elektronické knihy chceme vydat vlastně co jednotlivá hra, to teda elektronický titul. Můžu dotaz z publika. Já jsem chcel reagovat na ty... vôbec na to, že aká bude úloha vydavateľstiev v budúcnosti. A mám pocit, že možno, keď sa bavíte o tej hudbe a o tom, ako sa to zmenilo, tak tie vydavateľstva možno nezaniknú a že tá úloha sa úplne zmení a budú také stajne s vyhraneným vkusom, ktoré vlastne budú ponúkať nejaký názor a tí ľudia, veď dneska existujú vydavateľstva, strašne veľa vydavateľstiev s hudbou, ktoré vlastne existujú len kvôli tomu, že ponúkajú nejaký vyhranený žáner, nejaké, hľadajú nejakých ľudí a možno na tom ani už veľmi nezarábajú, ale sú tu a možno ten vydavateľský biznis už nebude takým biznisom, skôr to budú takéto, takáto nejaká možnosť, ako je to teraz s hudbou, že nejaký hudobník si založí vydavateľstvo, kde vydáva rock'n'roll alebo dubstep a proste vydáva 10 svojich autorov a tých nachádza, a bude to nejak takto robiť. A buď to bude robiť v nejakej elektronickej forme, alebo to bude robiť zase pre nejakých fajnšmekrov v tlačenej nejakú, akože, tak ako sa to dneska robí, že sú tiež tie elektronické vydavateľstvá, hudby, ktoré vydávajú MP3-ky, častokrát to je zdarma, dá sa to streamovať a podobne, a na druhej strane vydajú vinyl proste, ktorý si kúpi, ja neviem, 700 ľudí, alebo 1000, alebo neviem. Neviem, koľko sa to pohybuje. Že či sa to takto nebude meniť, ako nejak droliť a viac špecifikovať a či sa to proste nezmení, no. Ako takto dramaticky. Neviem, či to bola otázka, možno, že to bol iba nejaký názor. To ja myslím, že určite možná cesta, mne v tej souvislosti napadlo k tým novinkám ešte jedna vec. V lednu firma Apple predstavila specializovaný software na tvorbu učebnic pro iPady. Stáhnete si zdarma software, pokud jste učitel nebo autor učebnice a můžete si tu učebnici vlastně vyrobit s využitím nějakých přednastavených šablon, které vlastně pro běžného uživatele toho iPadu vypadají krásně, vypadají v uvozovkách jako od designéra. Rozhodně jsou třeba dál než šablony ve Wordu na dopis a brožuru. To znamená, ten výsledek v tom iPadu je skutečně působivý. Je to zatím první verze, má to mouchy, nefunguje to pořádně v češtině a tak dál. Ale je to ukázka toho trendu a je to taky podle mě ukázka toho, jak Adobe tady trošku ujíždí vlak. Já bych čekal jako letitý uživatel Adobe, že budu mít v rukách dávno nástroj, kde kliknu a tak jednoduchá věc, jako slušně oformátovaný text se mi vyexportuje. Ale dneska vám program za 40 000 prostě neudělá elektronický formát, na rozdíl od bezpočtu online konvertorů a levných softwarů nebo softwarů zdarma, které to udělají. Což je podle mě paradox. A trvá to už dost dlouho a ani poslední verze s tím vlastně jako nic neprovedla. Kdyby tady seděl Pavel Kočička, tak nám udělá přednášku o tom, kolik stovek kroků je potřeba po vyexportování z InDesignu udělat ručně, aby ta e-knížka vůbec fungovala. Mně tohle, ten vztah softwaru a sazby mě mate už dlouho. Já naprosto nechápu, proč musíme odstraňovat u běžné beletrie ručně parchanty. Proč ten software není schopen to v roce 2012 udělat sám. Ty pravidla jsou jednoduchý. Prostě jsem schopen na 10 řádcích popsat, co dělám, když v knížce odstraňuju parchanty a vdovy. To přece ten software musí zvládnout. Tak já vím, že jsou situace, kdy to nejde, kdy se to nedá odstranit. Ale těch věcí, které my jako sazeči nebo řešíme, kdy ten software to neumí, přitom je to naprosto triviální, je strašně moc, to je, bohužel je to tak, a ty elektronické knížky jsou naprosto typické. Máte na nás nějaké dotazy, nebo chcete přispět svou troškou? Chcete... Já spíš teda taky jenom takový postřeh, nebo spíš myšlenka směrem, že si nemyslím, že by knihy měly zanikat. A ještě se vrátím vlastně k tomu porovnání hudby a knih. Myslím si, že v řadě případů se kapely v dnešní době vrací právě k tomu, že si tisknou LPčka, a to právě z toho důvodu, že poslouchat LPčko je něco jiného. Já třeba nemám tak vybroušený uši, ale od řady kamarádů vím, že prostě si radši poslechnou
LP desku, než když samozřejmě do MP3 přehrávače nebo do telefonu si tu hudbu přetáhneme taky, ale když si člověk chce udělat hezký večer a prostě si to poslechnout tak, jak to má být, takže se poslechne LP deska a myslím si, že podobně je to s těma knihama. Všechno. Je otázka, jak ten trh bude velký, že jo? Kolik těch knížek se vám vyplatí vydat a kolik pak bude stát jedna, že jo? To je asi stejný jako s těma gramofonovýma deskama. No tak oni jsou lidi, kteří si dneska ještě zahrajou na kytaru a na housle, jako má to ještě větší koule než ten vinyl, jo. Ale iTunes prodali miliardu skladeb nebo kolik, takže jako je úplně jasný, kde ten trh je. A já jenom jsem chtěl k panu nakladateli říct, že jako strašně doufám, že nakladatelé neudělají tu samou chybu, co udělal hudební biznis. DRM, ochrana, je naprostý zločin, ustoupili od ní. Je to prostě idiocie, která vedla k tomu, že se pirátství rozšířilo takovým způsobem, jakým se rozšířilo. Kdyby iTunes fungovaly o 5 let dřív, kdyby downloadování knížek za rozumný poplatek, tak jak je dneska ho možný koupit do iPadu, časopis nebo cokoliv fungovalo o 5 let dřív, tak jsme nemuseli být v téhle situaci. To je celý jenom to, že se brání starý obchodní model, který evidentně ta technologie převálcuje, ať se vám to bude líbit nebo ne. Ale knižní trh existoval před copyrightovou ochranou v Americe do začátku 20. století. Jo. Charles Dickens generoval větší zisk z amerického trhu, kde nebyla žádná copyrightová ochrana, než ze srovnatelně velkého britského trhu, kde byla velmi silná patentová a copyrightová ochrana. Takže tohle to jsou všechno věci, které už jsme v historii zažili. Tištění not, vydávání not, které nepodléhají žádný autorský copyrightový ochraně. Ten biznis funguje. Jo, prostě je to jenom o tom vymyslet nový obchodní model a lépe řečeno dneska ho tady vidíme. To, jak se prodávají knížky, teda písničky, tak můžou se zrovna tak dobře prodávat knížky. Akorát jde o to se tomu nebránit. Tak jestli s ochranou nebo bez, by bylo asi na samostatný seminář. A ta pro a proti jsou na obou stranách. Já jsem říkal, že jsem sám uživatel elektronických knih nebo čtenář, takže si to taky uvědomuju a tím, že mám třeba ten Kindle, tak jakmile tam prostě ta ochrana DRM je, tak je to pro mě nepoužitelný. Myslím si, že tady je jenom potřeba si uvědomit nebo nesrovnávat nesrovnatelný. Jste mi nahrál s tím americkým trhem. Prostě cokoliv je v angličtině, tak se prodá v 90% světa a ta čeština je prostě strašně teritoriálně omezená a jestliže ty náklady těch papírových knih vlastně klesají dneska za nějakou vůbec hranici rentability a třeba vydáváme dílo Jaroslava Seiferta, Nobelova cena, všichni prostě prošli nějakým vzděláním školním, takže se s tím jménem setkali a vlastně i ty spisy 5 let stály, protože prostě to bylo pod čárou ponoru, když se sečetly všechny ty náklady na to. A ta představa, že prostě dobrá e-kniha je bez ochrany a stojí maximálně do stovky, ano, tak v tom případě prostě to leckdy ten nakladatel vůbec nebude se do toho pouštět, protože se prostě na ty náklady jednoduše nedostane. Slyšeli jsme tady, kolik třeba je práce vlastně navíc pro vysazenou publikaci ji převést teda do aspoň jakž tak slušné elektronické knihy a prostě ty náklady se nevrátí, když se prodá pár desítek a jako ten elektronický trh, co mám já zkušenost, tak se v Čechách skutečně zatím pohybuje v řádu desítek prodaných licencí nebo podlicencí. Tady dotaz z publika. Tak já jsem ze společnosti, která distribuje elektronické knihy, tak když tak si můžeme potom popovídat a já některé vaše názory uvedu na pravou míru.
Jinak teda určitě souhlasím s tím, že elektronické knížky bez ochrany, protože ochrana to je to, co prostě čtenáře prudí a proč ty knížky nechtějí kupovat, a knížka elektronická do stovky, s tím taky nesouhlasím. A potom bych ještě chtěla říct, jak jste mluvili o print on demand knížkách, že si může každý vytisknout knížku v kolika kusech chce, a že každý čaropisec si může publikovat svoje vlastní knížky, to je sice pravda, ale elektronická distribuce, alespoň teda my spolupracujeme zatím výhradně s nakladatelema a hodláme v tom pokračovat, protože chceme vydávat kvalitní literaturu a chceme, aby ty knížky i nějak vypadaly, a to nám kde kdo nemůže zajistit. Hlavně nakladatel, to je ta bariéra mezi tím, jestli ta knížka, která vyjde, je kvalitní nebo není kvalitní. A my chceme vydávat kvalitní knížky a chceme, aby čtenáři věděli, že u nás najdou kvalitní literaturu, která prošla nějakou úpravou a která je prostě dobrá. Můžu se zeptat, kolik si berete za distribuci? No, to vám tady takhle neřeknu. No, mě to zajímá, protože ono se ví, že distributor tištěných knížek má téměř 50% z té prodejní ceny. Čili já, když budu chtít vydávat nějaké elektronické publikace, aha, a budu mít nějaký výrazně výhodnější distribuční model, buďže si to budu prodávat sám, anebo že se spojím s někým, kdo na to má systém a bude chtít 10% nebo 20%, tak mám obrovskou úsporu nákladů na jedné straně. A druhá úspora je, že už neplatím ten tisk, který tvoří nějakých, dejme tomu, 20 nebo 30%, záleží u toho, jaká je to publikace. Čili najednou se můžu dostat s tou cenou té knížky na někam úplně jinam. Najednou prostě 80% nákladů nebo 50% nákladů si můžu odepsat. Tak mě teď není úplně jasný, jestli to byla výtka směrem k distributorovi nebo k nakladateli, ale jako přejdeme-li do těch čísel, pokud třeba ten náklad na přípravu elektronické edice, a to je taky zajímavý vlastně teda, kdo by se měl jakoby o tohle starat, jestli ten nakladatel nebo teda ten distributor, pokud je to třeba 6-7 tisíc, což jsou velké, malé peníze, a potom se prodá těch licencí 10, tak je to prostě zatíženo 600 korunami jakoby na výtisk nebo na licenci, což si myslím, že prostě pořád rentabilní není. No a hlavně si myslím, že čtenáři dneska už očekávají elektronickou knihu, grafická studia jim dokážou jakž takž udělat ten servis, ale právě ta distribuce dneska nenabízí odpovídající hodnotu. Když se podíváte na systém českého v uvozovkách Amazonu, to je ten systém VUKY, který pod různými jmény různých distributorů, Raj knih, e-books a tak dál, existuje, tak ty knížky vznikají většinou tak, že se vezme PDF-ko a prožene se nějakou rutinou, která to automaticky převede do toho jejich VUKY systému. A stáhněte si schválně někdy ukázkové knížky. Ty knížky vypadají opravdu příšerně, se spoustou chyb, tak strašlivých chyb, že za takovou knížku dát skutečně těch 190 nebo 230 korun, co oni chtějí, tak to nejde. To prostě je omyl. Prosím vás, nevěříte tomu, že v budoucnosti také, nevím, za 5 nebo 10 let tyto elektronické knížky pod stovku budou prodávat mnohem víc než ty tištěné, protože člověk nemusí jít do obchodu a ta cena je jako nižší, a tak pak. To je otázka. Tady je akorát jediný problém, a to je skutečně velikost trhu. Ona knížka za 0,99 dolarů nebo za 5 dolarů, když se prodává po celém anglicky mluvícím světě, že, což je půl planety, tak je něco jiného než knížka, kde musíte zaplatit autora, musíte zaplatit redaktora, musíte zaplatit přece jenom někoho, kdo tu elektronickou knihu vyrobí. A pak vás očekává ten malý trh. Ano, ten trh určitě poroste, ale pořád bude mít limity. A to určitě, ale tady máte v Čechách 10 milionů lidí. A pokud znám tyto jako knížky, se vytisknu jako maximálně, no není tak úplně maximálně, ale většinou maximálně 10 tisíc. Takže nevěříte tomu, že ta elektronická knížka,
tak může se prodat jako 50 tisíc nebo 60 tisíc, když máte tady 10 tisíc lidí. Pan nakladatel mě možná opraví, ale já si myslím, že 10-tisícové náklady mají bestselleristé typu Vivega a těch tady bude na prstech jedné ruky, obrázkové encyklopedie Před Vánocemi a Kuchařky. Ale běžná beletrie, ta nejmasovější knížka, která proudí mezi všemi, tak ta má náklady 800 až 1200. No určitě jo, no. Já to upřesně, myslím si, že některé ty běžné knížky mají 1000 až 3000 kusů, ale pořád je to jako docela málo, když třeba nějaká česká próza je úspěšná, hodně úspěšná, tak má třeba 10 000 a to je opravdu asi tak horní hranice. Výjimečně se něco prodá ve více kusech. A to právě to, o čem mluvím, protože pokud je to 1000 nebo 800, tak a tady máte 10 milionů lidí, tak máte určitý prostor k narůstu jako těch prodejů, ne? Já s vámi do určitý míry souhlasím, protože jsou knížky, které si nekoupím, protože si chci třeba přečíst jednu pasáž. Bude-li ta knížka stát 100, tak je to něco jiného, než dát 700 korun za takovouhle bichli, kterou si chci jenom vlastně do ní podívat. Že jo? Takže mě to umožní třeba nějaký rešerše. Ale tohle je model, který může fungovat, když má asi 10 milionů, jak k tomu přijdou Slováci, kterých je v podstatě 3 miliony, protože tam máte 1 milion Romů a 1 milion Maďarů. Si nedělám legraci, ten knižní trh je tam hrozně problematický, když jdete na Slovensku do knihkupectví, tak zjistíte, že velká většina beletrie je česká. Pak jsou národy jako Malta, kterých je hrozně málo. Jak to tam bude s knížkama? Já vím, že to tady nevyřešíme, jo, ale ten model, tam se to nemůže vyplatit vůbec. Jo? Tam to bude muset být dotovaný jednou. Jak to tam funguje teď? Kolik teď na té Malce mají vytisku? Jako 10 nebo 15? Netuším, ale právě proto ten, těch 3 miliony slovensky čtoucích lidí, je to, nestačí pokryt ty náklady těch vydavatelů. Takže musí vlastně, tam mají výhodu, že můžou číst ty knížky česky, že jo? Ale menší národy mají hrozně, hrozně velký problém s tímhle. Já bych optimistou nebyl ze dvou důvodů. Lidi stále méně a méně čtou, protože mají alternativní zdroje získávání informací a zábavy, což je fakt a těch alternativ bude víc a víc. A za B, generace za 5, za 10 let budou mít alternativu číst v jiných jazycích, stále samozřejmě, než to máme pořád ještě my. Znamená, ty lidé budou automaticky bilingvní a trilingvní a budou číst literaturu v angličtině a nebudou potřebovat vůbec českou literaturu. Ta zůstane v roli nějakých exkluzivních titulů, které si zkrátka koupí zájemce, pokud je zájemce o romány, zájemce o eseje, zájemce o vůbec beletry. Ale kdo bude chtít číst běžnou spotřební literaturu, dovedu si představit, že bude číst hold v angličtině. Ale já bych nerad, abychom tady vypadali jako nějaké plačky. Prostě tyhle ty trendy tady jsou. Myslím si, že třeba generace mých rodičů, která v 60. letech hltala statisícové náklady literárních novin, tak nemůže pochopit, jak to, že dneska vycházejí literární noviny v 3000 nákladu a z toho se půlka vrátí v remitendě. Tak prostě každá doba přináší něco, přináší nějakou ekologii toho čtení a na nás je asi, abychom se snažili prostě posouvat to, co bude tím standardem někam dál, abychom zkusili hájit to, co prostě bylo dobré. K tomu prorůstovému, k těm možnostem, to spíš jenom tak pro pobavení, vlastně velice často vedu takovouhle debatu s autory, protože autor vydá svoji publikaci a je na ní náležitě pyšný a potom obejde knihkupectví a začne mě bombardovat. Tamhle to neměli, tamhle mi řekli, že to je vyprodaný, proč neuděláš dotisk. A teď já prostě vím, kolik toho mám ve skladu a prostě ta distribuce u těch tradičních knih je problematická a je to daný taky samozřejmě tou strašnou nadprodukcí. Když si představíme těch zhruba 18 tisíc titulů vydaných ročně, tak i kdybychom řekli, že třetina z toho jsou prostě výroční zprávy chemické tabulky, který prostě třeba asi nemusí ten knihkupec mít skladem, tak pořád zůstává nějakých 9 tisíc titulů, takže by si vzal 5 kusů třeba od každé té publikace, tak nevím, kam to prostě může dát, takže ta distribuce prostě problém je, ty tituly mají strašně malou morální životnost, kdy vlastně se vůbec fyzicky po těch knihkupectvích
jako dostupné pohybují, kdy může dojít teda k nějakému tomu spontánnímu nákupu, že tedy vchází zákazník, který chce koupit něco babičce nebo k Valentínu a teď prostě jde a ta obálka ho osloví nebo prostě nějakým způsobem informace na záložce ho zaujmou a dovedou ho k té koupi. Takže tenhle ten spontánní prodej vlastně je strašně omezený, krátkej. Sune se to na ten internet, i ta distribuce vlastně na ty e-shopy a je to potom to ghetto, o kterém mluvil tady Jakub. Krátká reakce na to, že prý lidé nečtou nebo že čtou méně. Já nemám ten pocit, dokonce na to existují výzkumy, čtenářolog Jiří Trávníček se tomu věnuje, má dvě knížky o čtení, které jsou, sestávají vlastně ze čtenářských průzkumů a z toho vyplývá, že průměrný občan České republiky přečte 17 knih ročně, což se mi nezdá málo. Samozřejmě ten medián bude nižší, protože jsou ti vášniví čtenáři, co čtou 50 a více knih, ale není jich zas tak mnoho. Takže možná, že ten výhled je spíše optimistický, protože lidé čtou nejenom ty knížky, ale čtou i spoustu jiných věcí, jiné zdroje na internetu a podobně, časopisy, nečteme jenom knížky, tak si nemyslím, že bychom měli plakat, jakože lidé málo čtou. Problém je spíše v tom, že je obrovská nabídka vlastně toho, co člověk číst může. To znamená jednak těch zmíněných 18 000 titulů, i když z toho něco poškrkáme, tak je to ještě pořád velká konkurence. A potom samozřejmě i ty jiné druhy čtenářského zážitku, jako jsou některé specializované časopisy nebo časopisy pro ženy, Miminko a podobně, co já vím, co všechno se čte. Určitě, no, když vypukla finanční krize, tak se objevilo takové krásné slovo šrotovné, aby teda ten automobilový průmysl to znovu nastartoval, tak já jsem si říkal, to by mu měla vláda zavést antikvárné, že jo? Odneste své staré knihy do antiku, aby jste si mohli koupit nové. Tak antikvariáty by byly krásné téma. Já jsem byl kdysi šokován v Polsku, když jsem zjistil, že knížky v antikvariátu jsou dražší než v knihkupectví. Ale je to právě ta platba za to, že tu knížku jinde nedostanete. Tak to je příplatek za tu exkluzivitu. Já bych vás chtěl vyzvat k otázkám, pokud ještě nějaké máte, aby jsme se tady neroztlachali tak jako do únavy a do vytracena. To znamená, my bychom tady pomalu utnuli řízená témata, která jsme si připravili. Dáme vám teď prostor k otázkám a rovnou řeknu pro ty, co by se chtěli vytrácet, že samozřejmě my nezmizíme, takže pak se můžeme bavit ještě mimo kameru, mimo mikrofon, třeba to bude někomu milejší i po skončení. Takže teď se můžete ptát a ptejte se, prosím. Já bych se chtěla zeptat, jestli máte nějaký postřehy, co se týče těch sazebních programů. Jak jste říkal, že třeba snadno by se dalo naprogramovat funkce odstranění panchartu. Jestli máte pocit, že se právě s těmito funkcemi v těch programech tak jako kupčí, že si ho můžete třeba koupit jako plugin, tu konkrétní funkci? Já myslím, že se kupčí, že řada pluginů existuje a taky vím, že řada studií si tohle řeší interně, že si objednají u programátora něco, co zlepšuje funkčnost toho softwaru. To je v celku běžná věc, když jste na něco specializovaný. My máme třeba v našem studiu jakýsi nástroj na čištění textu, který neustále vylepšujeme. Ten jsme teda dali zadarmo, já jsem ho po nějakém semináři někde pověsil na internetu, takže si ho každý mohl stáhnout. Jo. Ale od té doby to zase prošlo nějakým vylepšením. Já myslím, že jo, že se kupčí určitě. Ale škoda je, že já si myslím, že to spíš bude problém toho InDesignu, že ty pluginy neumožňují tyhle ty funkce, jo. Že by to byl brutální zásah do té architektury toho programu. A myslím, že zrovna to odstraňování těch parchantů by nebylo úplně jednoduchý pro nějaký plugin, ale možná jo. Tam spíš je problém pak s nekompatibilitou, že ten dokument nemůžete někomu předat, protože bude potřebovat taky ten plugin a ten plugin se pak bude jako, nebo ta bude vyžadován všude a všichni si ho budou muset koupit a je to otrava, že jo. Ztrácí se ta univerzalita toho formátu InDesignovýho, ale to už zabíháme do hrozně technických podrobností. Já než si publikum promyslí svoje otázky, tak bych se ještě kolegů grafiků zeptal na otázku, kdo má kupovat písma, jestli nakladatel nebo to grafické studio. Já
Grafické studio ve většině případů mám ten pocit, to, že já mám kvalitní, dobrá písma, tak je moje výhoda oproti konkurenci. Já přijdu za tím nakladatelem a řeknu, budete mít úžasná čitelná písma, i když někdo to bude zpochybňovat, že existuje spousta verzí Baskervillu, tak já mu řeknu, že mám ten nejlepší Baskerville od Františka Štorma. A budu mít pravdu a je to jakási moje konkurenční výhoda. Ale v případě, že to nefunguje tak, jak to dělá třeba Jakub, že si tu knížku navrhne a že si ji vysází, tak tam může nastat určitý problém, protože potom to písmo se distribuje vlastně mezi několika počítači a není to třeba v rámci jedné firmy. Dejme tomu, někdo navrhne grafickou úpravu, někdo jiný k tomu dělá sazbu a může to být problém, protože ta licence de facto to neumožňuje. Ona je sice pro 5 počítačů, ale v rámci nějaké firmy, takže tam to skutečně může být problém. A v případě, že se nějaké písmo používá v tom nakladatelství jako dejme tomu firemní, to znamená, že se tím sází opravdu hodně knížek, tak je asi ideální, aby si ten nakladatel to písmo pořídil, protože není to žádná závratná suma a ušetří mu to vlastně jako čas i problémy možná. Já bych s tím určitě souhlasil, ale když se vrátím třeba k tomu té představě toho studenta grafického designu, který se bude ucházet o tu práci, tak pro něj třeba nákup jednoho, dvou fontů může být poměrně problém. No. Student, který získá takovou zakázku, tak písmo ukradne a až dostane zakázku zaplacenou, tak si to písmo koupí. Je to podle mě běžná praxe. Je morálně ospravedlnitelná, protože ty peníze nakonec ten, kdo je má dostat, tak dostane. Já naprosto souhlasím s Martinem, že je to naše odpovědnost. Já si, pokud to písmo mám já na svém počítači, tak si ho musím pořídit já, nebo ta licence musí být na mě psaná. Že jo? Takže to je velmi komplikovaný, když jakoby vydavatel do toho řetězce vstupuje, že by se musela ta licence lišit od toho plátce, je to dost komplikovaný. Ale samozřejmě jsou situace, když klient vyžaduje konkrétní písmo, že se koupí, ale pak se mu to fakturuje. To záleží, to je případ od případu. Takže já jakoby díky té zakázce získám licenci na písmo, který jsem si třeba nechtěl koupit. Tak jsou nějaké otázky? Nebo jste všichni unavený? Tak v tom případě vám jménem Unie grafického designu a našich hostů děkuju za to, že jste přišli. Jak říkal Jakub, jsme tady ještě nějakou dobu v hubu, takže kdybyste měli nějaké konkrétní otázky na nás, můžete za námi přijít. Děkujeme a v březnu bude téma sign making. Mně ještě napadlo, pardon, jestli ti, co mluvili v diskuzi, by mohli někde říct, jak se jmenují. On se nikdo nepředstavil a nám by se třeba hodilo vědět pro případné zpracování, kdo jak mluvil. Pošleme to dál, zkrátka.